Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Ano, moc krásný večer, páteční večer, je 19 hodin 15 minut a to je standardní čas, kdy dnes začínáme opět, nebo každý týden začínáme relaci s panem VK a Vítkem. Tentokrát to padlo trochu na mě, takže já vám tady budu trochu pouštět nějaký ty obrázky nebo něco, o čem se budeme bavit, ale moc tomu asi dneska nedám. Nicméně od toho tu je samozřejmě Vítek a pan VK, který tím velmi zdravím dnešním vysílání. Ahoj Vítku. Ahoj Pavle, zdravím všechny posluchače našeho svobodného vysílače. Děkujeme vám, že jste si nás naladili a zdravím i tebe VK a samozřejmě i vaše čtenáře Aeronetu.cz. Ano. Já tě také zdravím Vítku, i tebe Pavle, všechny posluchače svobodného vysílače a všechny čtenáře Aeronetu. Dneska jsme přišli trochu dřív, já jsem byl tady přesně, měli jsme ještě nějaké vybavování, takže jsme skoro na čas, takže vám všem přeji krásný pěkný večer. Tak a já už tady nebudu víc zdravit, protože to bychom se všichni úplně uzdravili a to není pro systém dobré, aby byli všichni zdraví. Takže máte samozřejmě slovo a jeďte na to, pánové. Díky Pavle, my doufáme, že bude dnešní vysílání pohodové, nikoli co do obsahu, protože to přece jenom příliš pohodová témata nejsou, ale na dnešní večer a odpoledne hlásili déšť a bouřky v České republice, tak doufáme, že mnozí posluchači nebudou tímto živlem postiženi tak, aby jim třeba vypadla elektřina nebo internetové připojení a že nás budou moci poslouchat úplně do konce. Nicméně, začneme prvním tématem a to myslím, že je zcela na bílé dni, protože pražský magistrát pod vedením pirátského primátora Zdeňka Hřiba povolil na schvál na čtvrtek 25. dubna na Václavském náměstí současně další čtyři shromáždění, aby narušili akci SPD. SPD si místo zarezervovala už 23. listopadu 2018. Hluková olympiáda, což je jakási postavička jménem Jan Semper, oznámili jejich akci až 7. března 2019. Magistrát mohl nabídnout pozdějšímu oznamovateli Semprovi jiné vhodné místo nebo dobu konání a nebo jim oznámené shromáždění zakázat kvůli bezpečnosti u
účastníků. SPD si to rozdělila totiž na celý den, kdy Vítězslav Novák, předseda pražské SPD, byl svolavatelem akce od 7 do 13 hodin včera ve čtvrtek 25. dubna v horní polovině Václaváku od křižovatky z ulicí Jindřišská k magistrále. A druhým svolavatelem byl Petr Krátký od 13 do 21 hodin. Takže to měli takto rozdělené na ten den. Nicméně zaujala mě demonstrace, jejímž svolavatelem byl jakýsi Petr Copák, demonstrace za svobodu, místo Václavské náměstí Můstek, čas 12 až 20 hodin, včera ve čtvrtek, ale tuto akci si rezervoval už 21. listopadu 2018, čili dva dny předtím, než si místo v horní části Václaváku, protože Můstek je dole, horní muzeum je nahoře, žijou koně, tak jí svolal dva dny před tím, než si akci zarezervovalo SPD 23. listopadu 2018. Takže když tu hovoříme o narušitelích, jako například Socialistická solidarita, Rádio Tuleň a skupina nazývaná Kolektiv 115, což je anonymní anarchistická organizace, která je členem nadnárodního uskupení Beyond Europe, a obě dvě organizace, čili ten Kolektiv 115 a Beyond Europe, jsou operativními křídly mezinárodní Antify. Tak v případě toho Petra Copáka, myslíš, VK, že šlo o náhodu, nebo měl nějaké interní informace o datu konání demonstrace SPD, když se mu podařilo spodní část Václaváku zarezervovat dva dny před rezervací SPD? To je velmi zajímavé, protože to bylo 21. listopadu a SPD si zarezervovalo 23. listopadu 2018, to znamená dva dny po něm. Jak bys, VK, vůbec, když to vezmeme v globále, nikoli globalisticky, ale v globále, hodnotil tu včerejší akci? No tak ta demonstrace tam nebyla jediná, tam byly ten den, tedy včera, plánováno, nebo bylo tam plánováno celkem 5 různých demonstrací, z nich 4 se konaly v odpoledních hodinách. A na tom výjezdu té svodky z magistrátu pražského, kde jsou vlastně výpisy a oznamy jednotlivých demonstrací, tak tam vidíme, že kromě Jana Cempra je tam i několik dalších pořadatelů, z nich, že jeden z nich je úplně anonymní. A to právě byla ta hluková olympiáda. Hodin a tam je uvedeno, že se jedná, že jméno pořadatele, dvojtečka, fyzická. Ano, fyzická osoba tam byla, Véka, pokračuj. No, já jsem slyšel nějaké instrukce, to je jedno, se nejste na mě, ale chtěl jsem říct, že prostě tam byla fyzická osoba, nebyla tam uvedená prostě, zkrátka, nebylo tam uvedené jméno fyzické osoby, ale jenom fyzická osoba prostě úplně jak u blbejch, jo, ale to je možný jenom v Česku, protože, víte, oni můžou všechno. Oni můžou rozbíjet demonstrace alternativních stran a ať si myslíme, co si myslíme, tak zkrátka tam byli lidé, kteří prostě mají alternativní smýšlení. Teď nemluvíme o předsednictvu SPD, teď mluvíme o obyčejných lidech, kteří tam prostě přišli. To nebyli mnozí z nich žádní junáci, kterým by bylo 22, 25, 20 let, ale byli to lidé, kterým bylo 50, 60, starší lidé. A oni tam do nich řezali tou obrovskou hlukovou hradbou z těch amplionů, z těch tlampačů. Dělalo se jim z toho špatně s těm starším lidem. A odcházeli z té demonstrace. A největší chucpe je, že organizátor té demonstrace řekl policistům, když se ho ptali, jak mají zakročit proti Antifě, tak řekl, že je to neruší a že jim to nevadí. To je v tom záznamu na Novinkách. To je v tom záznamu z toho videa, máme to v našem článku. Takže to je další facka voličům SPD. To jsou staří lidé. My jsme zaplaveni zase e-maily v redakci těmi lidmi, kteří tam byli přímo na té demonstraci a ptají se nás na to video. Proč organizátor nedal povel policii, aby ty antifáky z té Antify, aby je vytlačili, jak tam řvali s těma píšťalkama, s těma bubnama, těm lidem bolela hlava. Chápete, když vám někdo řve při hlučnosti 110 decibelů, to je startovací když startuje letadlo, tam řvou z blízkosti prostě těmi ampliony jim do uší. Těm starším lidem, kteří tam byli, kteří přijeli na tu demošku SPD,
tak je měli vylifrovat. No jo, jenže když organizátor demonstrace řekne, nám to nevadí, nám to naše pódium nenarušuje, no tak policisté nezasáhli. Do prdele práce, co to má znamenat? Ano, je to přesně tak, je to snaha udělat z toho virál, udělat rambajs, aby se o tom mluvilo na internetu. Aby se říkalo, vidíte, vidíte, oni na nás útočí. Antifáci na nás útočí. Podívejte se na to, aby to přitáhlo lidi, aby to mělo více lajků na Facebooku, na pejzatém Facebooku, aby to mělo více lajků. Aby byl takzvaně drive. No a ti lidé, kteří tam byli, tak jim bylo špatně a odcházeli. No a chápete, no a co potom, jako co jsou ti lidé? Jako k čemu tam potom jsou? Aby tam do nich prostě nějaký antifáci prostě rvali nějakýma tlampačema prostě nějakou obrovskou prostě zvukovou hradbu, ze který se jim potom dělá špatně? No samozřejmě, že lidé, kteří byli přímo před pódiem, tak z těch reproduktorů ten hluk tolik neslyšeli. Ale ti, kteří byli blíže k té straně, to znamená tam, odkud vlastně byla ta demonstrace, to vidíte na těch záběrech, Novinky měly přenos a Seznam měl přenos a i Dnes měl přenos, všichni to přenášeli, se na to můžete podívat, ale... Zkrátka, to je, já třeba nechápu, proč se SPD nezablokovala, a my jsme o tom mluvili před vysíláním, jsme se o tom bavili, z jakého důvodu si nezablokovala celé Václavské náměstí, aby tam nikdo nemohl. Proč tam nechali ten volný prostor po stranách? Proč se SPD nezablokovala celý ten prostor? Protože ten, ona si zablokovala jenom ten prostor okolo koně, tam to bylo jakoby zablokovaný, ale nezablokovala si celý prostor, to znamená chodníky okolo obchodu a tady to všechno, to bylo jako volný pro průchody demonstrací. Ta jedna z těch demonstrací právě měla v oznamovacím plánu na magistrátu oznámila, že bude mít happening dole na můstku a potom se vydá po chodníku okolo, jako po straně Václaváku směrem nahoru ke koni. A tam se oni zastavili a oni už v té chůzi a v tom průvodu nepokračovali. Tam se zastavili s tím modrým transparentem v angličtině, protože v Česku se mluví jenom anglicky, protože kdyby to napsali česky, tak by jim nikdo nerozuměl. Ne, to tam vidíte jasně na tom videu. Takže to zase znovu provokace. A oni se tam postavili a začali tam prostě, spustili tam tu bandurskou. No a měl přijít pochopitelně zásah. Policie tam byla, stála tam, no ale potom, když tam slyšíte na tom záběru, na tom videozáběru ty informace, že policie se, že jednala s organizátorem to, vlastně té akce SPD a jestli mu to vadí, že tam jsou ti účastníci z té Antify a že tam řvou, tak on jim měl říct, ano, nám to vadí. A policie by musela zasáhnout. Proto se všichni divili, proč policie nezasahuje a nevěděli to ani účastníci té demonstrace SPD. Tam je to na tom videu krásně vidět. Ten pán nebo ten mladík v té černé bundě se tam ptá toho pořadatele nebo toho bezpečáka, jako, že ruší. A on mu vysvětluje, ne, neruší, protože organizátor tady té demonstrace SPD nám řekl, že ho to neruší a že je to nevyrušuje. No, a co, a ti lidé? Takže ti jsou potom zmatení a nechápou, čeho se stali účastníky. To znamená velkého bugru, který měl přitáhnout více lajků na Facebooku a přitáhnout, jako udělat z toho nějaký velký virál. A potom přicházejí kritiky, samozřejmě. Proč si SPD neumí zorganizovat vlastní demonstraci, aby sluníčkáři, aby fiťáci z Antify, aby nám to tady nerušili? Potom se lidé ptají. A potom slyšíte organizátor, jak říká, klidně ať tady řvou, klidně ať tady hulákají, nám to nevadí. No možná, že jim to nevadilo na tom pódiu. Oni tam neslyšeli, protože tam to bylo těma aparaturama zvukovýma na tom pódiu, to bylo jako přehlušený, takže tam to tolik nedolíhalo. Ale ty lidi, kteří stáli dole, kteří byli přímo jako vedle
toho kordonu, tak slyšeli úplně všechno. Bylo jim z toho zlé. Já jako nevím, co to má vůbec znamenat. Tak přece, když se organizuje demonstrace, tak si zatáhnu a zarezervuju přece celý prostor, aby to nikdo nerušil. Nikdo. Vůbec nikdo. Ale možná, že taková je prostě jako taktika v dnešní době, že když tam není bugr, tak to nepřitáhne mediální pozornost. A možná, že cílem bylo přitáhnout mediální pozornost, aby o tom každý natáčel videa a každý, aby o tom informoval, že podívejte se, tam byli demonstranti a došlo tam ke konfliktům a policie musela tam, já nevím, dělat nějaký kordony. A takovou tou zajímavostí je, že nakonec policie zasáhla až někdy po 2,5 nebo po 3 hodinách, když už skoro bylo po všem, nebo úplně bylo po všem, skončily projevy, tak teprve potom zasáhla proti těm, řekněme, těm smažkám, té antifie a těm všem hlukovým olympiádám a vytlačili je tam z toho prostoru. No jo, jenže už bylo po všem. Už to celý skončilo. Ten hlavní happening, nebo to hlavní setkání. No, takže ti lidé tam přišli kvůli tomu, aby slyšeli, co říká Marine Le Pen. Já věřím, že to mnozí slyšeli, tam měli velkoplošné obrazovky a všechno tohleto. Ale, jako, chápete, tam nejsou mladí lidé, tam nechodí lidi, kterým je 22, 20, ti volí samozřejmě piráty. Ti nejsou voliči SPD, s některýma výjimkama samozřejmě, který můžeme jako ocenit, že mají nějaké pronárodní ukotvení, ale dneska se ukazuje, že většina mladých lidí, kteří opouští školy, volí piráty. Pirátská strana se stane hlavní volební silou po příštích volbách, nebo nejpozději po přes příštích, protože vyrůstá nová generace, nové kádry a pirátská strana bude vládnout a bude mít premiéra, bude mít vlastního ministra zahraničí, bude nasunovat migranty. To je všechno součástí sorošovského plánu. Oni si totiž vychovali, oni tomu říkají, národ sobě, ale ne národ sobě, ale národ nám. Nám, globalistům. A jak to udělají? No udělají to tak, že si vychovají vaše vlastní děti. Tak oni to dělají. Vaše vlastní děti si vychovají. A vy se potom jako blbí úplně divíte, co z nich vyrůstá. Myšleno po stránce jejich volebních a politických názorů, které mají a které vy vůbec nepoznáváte. No a kde myslíte, že ti lidé se berou? Já, on říká, já už se necítím být Čechem, já jsem Evropanem, jak tam hulákal ten takový ten s těma natáčkama v hlavě, co tam měl. No a ty smažky to mají různé hodnoty životní, že jo. Ale prostě to jenom ukazuje, že to je konfrontace dvou světů. Na jedné straně starší lidé 50, 60 let na demonstraci podporují SPD pro národní kotvu. I když nahoře v předsednictvu to bychom se mohli bavit, jaká ta kotva je pěkně zrezla. To bylo na jinou diskuze. No a na druhé straně jsou fanatici pro evropské nastavení, sluníčkáři a vítači, jak tam řvali. Náckové, táhněte, uprchlíci, vítejte. Vyřvávali to tam minimálně 2 hodiny. No a potom někdo řekne se organizátorů té demonstrace, nám to nevadí, nás to nevyrušuje. No mě by to teda sakra vyrušovalo. Ale co pak já někomu můžu něco radit? Já jenom pročítám ty e-maily a jako co na to můžu odpovídat těm lidem? No tak si udělejte pořádek. Nejenom na demonstraci, ale i ve své vlastní straně si udělejte pořádek. To nemůžeme dělat za vás. Já vím, že ti lidé něčemu věří a potřebují něco věřit nebo v něco věřit, ale to, co proběhlo včera, to bylo normální, totální, nosatý chucpe. Vykutálený. To znamená, my tam narveme a naženeme naše voliče, naše lidi a necháme tam do nich pouštět 110 decibelový prostě hluky, aby jim z toho praskla hlava, aby se těm starším lidem udělalo z toho špatně, ale hlavně, že to přitáhne lidi na Facebooku, že tam budou lajkovat. No, tak jako, můžeme to samozřejmě hodnotit, můžeme to nějak vyhodnocovat, jestli to bylo správné, nebo nebylo to správné. Každopádně
je to k dispozici na internetu, celé kompletní tříhodinové záznamy na Novinkách, si to můžete pustit od začátku, tam uvidíte ten řev, co se tam odehrávalo, vidíte tam úplně všechno. A já bych jenom řekl k tomu to, že bylo možná zajímavé slyšet, co říkala Marine Le Pen, Geert Wilders, to znamená jejich narrativ, který byl ale úplně uhlušen a přeřván hlukovou olympiádou za asistence organizátora demonstrace, který řekl policistům, že mu to nevadí a že to nenarušuje. To je takový chucpe, to je na přezdržku, dámy a pánové. Opravdu, nezlobte se na mě, já jsem dneska fakt nabroušenej, protože tohleto je tahání za fusekly těch lidí, kteří tam přijeli. Proč oni potom jdou k nám a stěžují si? 617 e-mailů přišlo. To zase není tolik, jako v případě pana Vašíčka, to jsme měli přes 4,5 tisíce e-mailů, které to kritizovali, ale 617 e-mailů také není málo. Tolik tam lidí snad ani nebylo na té demonstraci, nebo bylo, já nevím. Já ani nemám čas to pročítat. Ty e-maily, nezlobte se. Takže jakési naštvání nebo nasrání, já nevím, jak to nazvete, já se znovu omlouvám, ale ti lidé nejsou 20letí junáci a chachaři. Těm je 50, 60 let. Ti mají své vlastní zdravotní problémy. A proto ti lidé tam odcházeli, si po půl hodině tam je, jak odchází, jak tam ta paní říká, já nemůžu, nezlobte se, odcházím, tohle to mě bolí hlava. Normálně jim rozehnali lidi, ty slabší lidi, kteří mají zdravotní problémy, jim tím hlukem rozehnali vlastní voliče. To prdele, co to je? To už si nechráníte ani vlastní lidi a ty demonstraci. Nemáte tam žádný procesy nastavený. Pořádky vám něco někdo musí dělat. Na co si to vůbec hrajete? Na alternativu a neumíte ochránit vlastní lidi, starý lidi, kteří přijedou a kteří vám dají podporu na té demonstraci a potom si stěžujou nám? Ano, já jsem zase nabroušený, já se omlouvám, ale jako tady je třeba označit věci pravými jmény a znovu ukázat na to, že prostě, když se vám do nějakých systémů a struktur natáhnou kádry, kteří žádnými kádry nejsou, když vám rozhodují o nějakých procesech lidé, kteří najednou se jakoby odpoutávají od hodnot, které vyznává nebo které oceňuje ta členská základna dole, no tak potom co na to máte říct? Já se nedovedu představit, že tohle by někdo jako toleroval. Dovedete si představit, řeknu příklad, kdyby například, já nevím, voliči nějaké jiné strany, já řeknu třeba, nevím, Národní demokracie nebo Dělnické strany, kdyby takhle přišli na Václavák a začali takhle rušit demonstraci, já nevím, třeba TOP 09 nebo Pirátu nebo ODS, no to byste viděli. To byste viděli, jak by je hnali policajti hned svinským krokem. To byste viděli. To by byla taková žíznivá čára, že by se za nima ani nezakouřilo. Jak rychle by proti ním zasáhli. Ale tady obyčejní lidi, kteří přišli si poslechnout, stále věří, samozřejmě, já jim rozumím, oni stále věří prostě alternativě, věří těm, jak bych řekl, těm pronárodním tezím. No a komu jinému mají věřit, samozřejmě, protože oni dali důvěru té straně a nechtějí jenom tak snadno prostě říct, tak dáme někomu jinému, tak snadné to není. No a potom přijedete na demonstraci a neslyšíte vůbec nic, dělá se vám špatně a musíte odejít, protože nějací feťáci vám tam rovou do hlavy nějakých 110 decibelů z amplionu do levýho ucha. No a všichni se tam na to koukají. A policie zasáhnout nemůže, protože organizátor demonstrace řekne, že ho to neruší a že je to nevyrušuje. No a tím je to dané.
Takže já nevím, jak se třeba na to díváš ty, Vítku, jak to posoudíš, já to považuji za neuvěřitelné mediální chucpe, to znamená znovu chucpe. Chucpe je nehorázná drzost. Lidé se ptají, co je to za výraz, za slovo. Chucpe znamená nehorázná drzost. A to je nehorázná drzost ve vztahu těm lidem, kteří tam přijedou a očekávají nějakou podporu. Podporu, že když se tam přijedou, že si vyslechnou v klidu ty pány a paní, které budou na tom pódiu něco říkat. Znovu říkám, netýkalo se to všech účastníků té demonstrace, stěžovali si hlavně ti, kteří tam byli na té straně z pohledu jako vlevo, to znamená směrem nahoru k muzeu, tam, kde vlastně stáli ti provokatéři, takže tam jim to rvali do levé strany, to znamená do levého ucha, a já opravdu na to musím jako reagovat jenom tím způsobem, že ty signály, které jsou vysílány k voličům směrem k SPD, jsou strašlivé. To se prostě nedá hodnotit. O tom se nedají psát ani články. Já už o tom ani psát články radši nebudu, protože mě se z toho dělá špatně normálně. To se nedá ani publikovat. Na to si musí prostě každý přijít sám. A když na to přijdou dokonce za své peníze, přijedou do Prahy a jdou na tu demonstraci, aby za jejich peníze jim tam rvali prostě nějaký feťáci, nějaký decibely do jejich uší a nikdo se jich nezastal, těch účastníků na té demonstraci a řekne jim, že jim to nevadí, protože je to neruší, tak je to neuvěřitelné mediální chucpe. Já to jinak nedokážu prostě jako hodnotit a lámu hůl nad všemi dalšími procesy, protože tohle to už se nedá jako komentovat. Takže já tady to ukončím, tady to téma, protože stejně nás zase budou různí mentálně labilní redaktoři na různých nejmenovaných rádích zase pomlouvat a rozebírat nás. Mě to vůbec nezajímá, vůbec mi o tom neposílejte žádný e-maily, mě to nezajímá, říkali jsme to už několikrát. Všichni lidé nakonec poznají, kde je pravda. Naše pravda je ta, která vede lidi jedinému správnému cíli. A samozřejmě, že my si stojíme za nějakými hodnotami a my nepotřebujeme se někomu nebo někoho doprošovat o nějakou politickou přízeň. A konec konců, Vítku, ty si to říkal v posledním vysílání s Petrem a s Michalem, že jsi byl velmi výrazně zklamán, že na podněty těch různých vyšetřování a podněty jednotlivých kauz, že si rozesílal některým politickým stranám, zejména těm dvěma alternativně, nebo o kterých bychom si mohli myslet, že jsou alternativně naladěné, aspoň minimálně, to znamená SPD a KSČM, a nikdo se tím nechtěl zabývat. Já jsem si to poslechl, ten pořad, ten poslední rozlučkový, a tohleto je pouze jenom příkladem toho, proti čemu stojíme. To znamená, pokud chcete slyšet, jaká je pravda, brutální, hnusná, špinavá, zapáchající, která nedělá radost, která není sluníčková, která není růžová, ale ze které se chce zvracet, tak v takovém případě přijďte na alternativu a tam to všechno uvidíte. Pokud chcete slyšet o tom, jak je všechno sluncem zalité, buďte sluníčkářem, mějte krásný život a žijte v nějaké iluzi, která se potom na vás zbortí jako starý rozvrzaný hrad, který se vám zhroutí na hlavu a přijdete o naprosto veškeré iluze. Ta včerejší demonstrace byla, myslím si, takovou poslední kapkou pro mnoho lidí, protože opravdu, abyste museli kvůli tomu k obvodnímu lékaři dnes, protože do dneška paní bolí hlava z toho hluku a dnes musela k lékaři, tak to už je naprosto bez komentáře. A my to nemůžeme řešit jako redakce Aeronetu. Já to znovu opakuju, my nejsme, naše redakce nemá nic společného s nějakým angažovaným mediálním outletem, my nestojíme za žádnou politickou stranou a tohle to si musíte vyřešit ve vlastní politické partaji, v vlastní politické straně. Pokud přijedete na nějakou demonstraci a organizátoři demonstrace nejsou schopni zajistit vaši bezpečnost po stránce zdravotní bezpečnosti, to znamená, že vám tam někdo rve hlučnost 110 decibelů do ucha po dobu 3 hodin,
A ani tam nevydržíte tak dlouho, okamžitě po 30-40 minutách odcházíte, tak potom to něco značí, něco to potom znamená. To si potom každý musí posoudit sám za sebou. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si tomu také něco řekl a pustíme se hned do dalšího tématu. Vlastně máme 3 minuty do 20. hodiny, asi nové téma nestihneme. Každopádně zkus to okomentovat i vlastně s tím odkazem na to s tím Petrem a Michalem, protože já si myslím, že to je velmi důležité. Protože jestliže Alternativa pracuje na nějakých kauzách a politici, kteří jsou za Alternativu zvolení, se nesnaží to protlačit ven, aby se někdo s tím začal těmi čachry a mafiány zabývat, tak v tom případě potom je naše práce úplně, nechci říkat zbytečná, ale potom si něco namlouváme, že volíme někde nějaké alternativní kádry, kteří se po zvolení potom za naše kauzy nepostaví a nepostaví se za naší věc. To je, myslím si, velmi důležité. Takže předávám ti slovo. Já právě, VK, nevím, jakým způsobem to chceš řešit, protože my jsme začali díky té pauze a pomlce, kdy jsme řešili technické záležitosti a problémy. Vynechali jsme, nevím, jestli 10-15 minut, tak zda to skrouhneme do té 21. hodiny, anebo jestli opravdu dáme tu pauzu teď? No já nevím, tak můžeme to vzít třeba bez přestávky, mě už je to jedno, nebo nás zase odpojí, ale můžeme to jako vzít jako z jedný vody. Ty se potřebuješ najíst, jako jak říkám, z jedný vody na čisto, ale tady jako opravdu, já bych jako nějak se to prostě jako zkusíme prostě posunout někam, prostě někam dál, takže jedeme dál. Dobře, tak fajn, takže pojedeme do 21. hodiny. My jsme tady mluvili právě o tom, že na SPD, na demonstraci SPD, včerejší čtvrteční demonstraci SPD vystoupila Marine Le Pen a možná právě tam se posuneme do Francie, i když to samozřejmě velmi úzce souvisí se zeměmi střední a východní Evropy. Protože francouzský prezident Emmanuel Macron dnes šokoval svým výrokem, že prostor Schengenu se musí zmenšit, protože ochrana evropských hranic před nelegální migrací prý podle Macrona nefunguje. Hlavní vinu prý nesou země ve střední Evropě, které jsou podle Macrona hlavním viníkem současného stavu neschopnosti Evropské unie zhodnout se na systému redistribuce migrační zátěže, což v důsledku vede k tomu, že Francie a Německo jsou zaplaveny migranty, zatímco země ve střední a východní Evropě se tomuto závazku prý vyhýbají. Emmanuel Macron tímto výrokem vychází vstříc francouzské ulici a žlutým vestám, které protestují proti situaci v zemi, kde mladí lidé nemají práci. A co je zajímavé, žluté vesty používají stejný narrativ jako organizace podporující Brexit ve Velké Británii, které za hlavní problém označují nikoliv migranty, ale gastarbeitery právě ze zemí střední a východní Evropy, respektive postkomunistických zemí. Myslíš si, VK, tedy, že Emmanuel Macron tak ve svém výroku chce pravděpodobně uzavřít jaksi Schengen před postkomunistickými zeměmi v Evropě, tedy jaksi rozdělit Evropu tímto? Já jsem přece o tom mluvil několikrát a před několika měsíci jsme to dokonce tady v jednom z našich pořadů analyzovali. Já jsem říkal, dejte pozor na procesy, které představují žluté vesty, protože to je globalistický nástroj. Ty žluté vesty, které dnes okupují francouzské ulice, už nemají s původním hnutím žlutých vest z minulého roku nebo z počátku minulého roku vůbec nic společného. To je organizace, která byla unesená všemi těmi globalistickými kádry, různými organizacemi, jako jsou různé odbory, různé odborové organizace. A ty odborové organizace ve Francii jsou plné muslimů, různých nadací, různých think tanků a tak dále, a tak dále. Když se podíváte na televizní záběry, jakékoliv televize, hlavně francouzských, a vidíte vlastně ty žluté vesty, jak vypadají. Ne ty vesty, ale ti, kteří je mají navléknuté. To jsou muslimové. Jsou tam i bílí lidé, samozřejmě bílí Francouzi, ale muslimové. No a kdo jim vadí? A co tam mají na těch francouzských a frankojazyčných transparentech? Oni tam mají třeba nápis. Řidiče kamionu pro Francouze, ne pro Bulhary. Jo? To je jeden z největších problémů ve Francii, že francouzské spediční firmy pro řízení, pro dálkové jízdy francouzských exportních kamionů, mluvili jsme o tom minulý týden, proč Marine Le Pen hlasovala a změnila tu dikci a Národní sdružení
její partaj už nechce vystupovat z EU. No proč? No z toho důvodu, že Francie je velkým exportérem. A právě na to je napojený jeden z požadavků žlutých vest. To znamená, aby řidiči z východní zemí, kamionáci, aby nemohli jezdit pro francouzské firmy. A to je jeden z největších vůbec jako biznisů, kdy francouzské spediční firmy najímají zahraniční dopravce pro přepravu francouzského zboží do Evropy. No a co to má společného s odporem proti migraci? No vůbec nic přece. To je odpor proti gastarbeiterům. Je to stejný odpor jako Britů, kteří hlasovali pro Brexit v roce 2016. Ti nedemonstrovali proti muslimské migraci, ti proti ním vůbec nic nemají. Britové jsou zdegenerovaný národ, který chtějí migraci, ti už jsou přeprogramovaní. Oni, jediné, co oni dělali, že jim vadilo, že práci v Británii podle jejich názoru, již to není pravda, ale podle jejich názoru, jim berou gastarbeitři z východu. To znamená polští automechanici, čeští kuchaři a rumunští a bulharští speditéři. To je největší problém, který je zajímal v roce 2016 Brexitu. No a co myslíte, žluté vesty? No to je ten samý proces. Je to proces krizového řízení. A co řekl dnes Macron? K tomu se právě teď dostáváme. On řekl, že je třeba zmenšit šengenský prostor. A co? Z jakého důvodu on řekl, že to požaduje francouzská ulice? No ve skutečnosti, dámy a pánové, ta francouzská ulice, ty žluté vesty, dělají přesně to, co chce Berlín a Paříž v rámci takzvané smlouvy z Aachenu. To znamená cářské smlouvy. To znamená vytvoření Evropské federace. Všimněte si, to je velmi důležité, že samozřejmě jedná se o sionistické procesy. Ty jsou zakončeny vždycky příponou N. Schengen, Aachen. To by bylo na jinou diskuzi. Proto Aachenská smlouva má vytvořit takzvaný Aachenský prostor. Schengen má být škrtnut, ten má být zrušen a jeho plynulým nástupcem má být Aachen. Aachenský prostor společného pohybu zboží, kapitálu, osob a ještě zboží, služeb, kapitálu a osob. Ano, tyto čtyři. Takže volný pohyb. No a co to je? No to je vytváření obrysu Evropské federace. To znamená jednoho společenského federalizovaného celku. No ale co je důležité? Někdo řekne, že to je přece dobře. Protože když ostatní země budou ze systému Schengenu rovná se nového Aachenu vyloučeni, nebo vyloučeny jednotlivé země, tak se nebudou podílet na Evropské unii. Někdo řekne, že to je možná lepší řešení než nějaký případný exit, Brexit, Chexit, Frexit a tak dále. Někdo si řekne. No, jenže to právě tak není. O co jde? Jestliže na základě smlouvy z Aachenu byla vytvořena zakládající smlouva Evropské federace mezi Německem a Francií, tak bez těchto zemí nemůže v Evropě fungovat globalizovaný trh. A když si dáte za to otazník a řeknete si proč, z jakého důvodu? No jednoduše. Protože tyto dvě země tvoří páteřní infrastrukturu veškerého bankovního kapitálového trhu, na kterém si všech zbývajících 25 zemí EU každý rok půjčuje peníze na své schodkové státní rozpočty. To je ten mechanismus. To je ta páka na všechny země EU. Proč se budou muset stát jednoho dne členy Evropské federace? Jinak totiž nebude na důchody. Nebude na mandatorní výdaje, protože všechny země EU jsou zadluženy u nosatých sionistických bank. Proto Aachenská smlouva je tak důležitá, ale
A sionisté to dělají velice rádi. Oni nikdy nic. Oni, když nechají někoho vraždit, tak vždycky, aby to udělal goj. To znamená gojím, aby vzal tu dýku a podřezal někomu krk. Ne oni. Oni se ničeho nedotknou. Oni jsou svatí. Oni se ničeho nedotknou. A tohle to je stejný proces. Oni totiž nechtějí rozbít Evropskou unii svýma vlastníma pařátama. To oni nechtějí. Oni chtějí, aby ji rozbil někdo jiný. No a víte kdo? No, Francouzská ulice, žluté vesty, alternativní hnutí v Evropě, alternativní politické strany, na ně, aby spadl veškerý hněv za, jakoby, za rozbití Evropského domu. A na to margo řeknou vůdcové Francie a Německa, oni rozbili Evropskou unii V4, oni nechtěli redistribuci migrantů a proto sorry, je nám to líto, musíme zrušit Schengen, volný pohyb osob, zboží, kapitálu a služeb, to všechno musíme zrušit a musíme reformovat Evropskou unii. A to je přesně to, co oni chtějí, dámy a pánové. To znamená, oni hledají viníka, aby mohli ukázat a říct, kvůli nim musíme vytvořit Evropskou federaci. Oni způsobili rozpad současné EU. Oni odmítači migrace, proto kvůli nim hledáme obětního berana, kterého můžeme podříznout jako opaších, tak, aby z něho tekla krev nikoliv z našich rukou. To je typické nosaté systémové řízení nosatých. Takhle oni to dělají. To znamená vina za procesy řízení, aby byla na rukách gojů a jednotlivých národů. No a funguje to dokonale. Funguje to způsobem, že všichni dělají přesně tento proces. To znamená, odpor proti migraci je žádoucí. Je to ten model řízené opozice v rámci procesu Gladio. To znamená, my chceme v jednotlivých zemích opoziční strany, které se budou vystavovat a budou se vyjadřovat proti migraci, protože díky nim ty země budou nestabilními elementy a díky nim my potom budeme moci říct, současná Evropa nefunguje, musíme ji změnit, musíme zrušit Schengen, místo toho vytvořit Aachen a musíme provést takové procesy, které povedou k integraci do federalizovaného celku pod jednou společnou vládou, kde konečně bude Ordnung, pořádek. A pořádek chtějí všichni, protože Ordnung mají mazlíčkové rádi. Kdybych měl parafrázovat tu reklamu z 90. let na ten jeden nejmenovaný prací prášek. Nebo to byla Aviva, já teď nevím. Azurit, ano. Ano, mazlíčkové to mají rádi. Rovná se tupí, naivní voliči gojských národů. No a někdo si teď řekne, to znamená, jako, že když někdo demonstruje proti migraci, tak je spolupachatelem realizace Evropské federace a smlouvy z Aachenu? No a já na to odpovím ano i ne. Ano, v tom smyslu, že činnost alternativy bude využita, zneužita jako argument k vytvoření federalizovaného celku, protože dnešní evropský celek nefunguje. To snad každý vidí. No a čili ano, z tohoto pohledu, ale ne ve smyslu konceptuálního řízení. Protože nikdo si asi nepřipustí na alternativě, že by byl spolupachatelem realizace globalistických procesů, které vedou k vytvoření Evropské federace. Nikdo si asi nemyslí, že když jde kandidovat do Evropského parlamentu, že ve skutečnosti se bude podílet na realizaci Evropské federace a na vytvoření ospravedlnitelné kauzy, just cause, na základě které bude tento požadavek po
europarlamentních volbách předložen nejprve do Evropské rady na základě rozhodnutí Evropské komise a poté bude předložen Evropskému parlamentu k pozvanému posouzení a zhodnocení do pléna, i když Evropský parlament o ničem rozhodovat nebude. To se rozhodnou politici v komisi a v radě, mimochodem. Ale to znamená, že proto, když třeba poslechnete i Václava Klause, teď on napsal, nebo měl takový ten článek, teď jsem četl, že Evropskou unii nelze opravit, že je neopravitelná. No má naprostou pravdu, tak to skutečně je. Tu nelze opravit, tu lze jenom rozpustit a vystoupit z ní. Nic jiného samozřejmě nefunguje. Nicméně znovu je třeba se vrátit k tomu, co jsme říkali, nebo co jsem říkal já v první hodině. Mnohé procesy jsou jednosměrné, protože na tom Václavském náměstí, stejně jako na Champs-Élysées a v jednotlivých dalších městech a jednotlivých zemích, vyrůstají noví voliči. Mladí voliči, globalizovaní, kteří už nebudou volit pro národní kotvy a pro národní organizace a pro národní spolky, ale budou volit jenom Evropu. Globalizaci. A Marine Le Pen to ví. To znamená, je třeba nějakým způsobem ten narrativ o vystupování z EU obrousit, aby hnutí nepřišlo o voliče, kteří umírají, ti starší, a mladí už rozhodně nejsou národně ukotvení. Při nejlepším se jedná o moderované, umírněné pro evropské voliče. To znamená, nejsou to velcí fanoušci EU, ale rozhodně by nechtěli z EU vystupovat. Vidí tam nějaké chyby, vidí tam nějaké mouchy a z tohoto důvodu ti moderovaní proevropští voliči jsou ochotní uvažovat i nad tím, že budou volit Le Penovou a její sdružení. No a se stejnými, řekněme, pohledy operují i další alternativní strany v Evropě, včetně tady německé AfD, která si na tom už založila de facto živnost po tom obrovském politickém chucpe vlastně z konce minulého roku, když vlezli do zadku a do prdele Izraeli a Židům. Já se omlouvám, ale to je ta kauza, jak oni založili tu židovskou sekci AfD a v zápětí poté dostali od Izraele obrovské dary a milodary na provoz AFD. To je takové chucpe, to je něco neuvěřitelného. Ale zkrátka to je objektivní proces, který do značné míry jenom pouze ukazuje, na co si musí dávat voliči pozor, myslím voliči alternativy, protože o mainstreamu se vůbec nebavíme, ten je zkorumpovaný už dávno. Tam už nejde vůbec nic zachraňovat, jako jo, mezi mainstreamovými stranami. Tady se bavíme hlavně o alternativních stranách, které je třeba sledovat a monitorovat a pozorovat, aby nedošlo k jejich zkorumpování zevnitř, stejně jako zjevně proběhlo už i u Národního shromáždění Marine Le Pen a naprosto nepochybně tady u AfD, protože to, co probíhá, to je něco neuvěřitelného, jako kolik oni si natáhli do vedení jednotlivých tady zemských sdružení AFD, do jejich čel. To jsou všechno bývalí kádři CDU a CSU. To jsou lidi pravé ruky Seehofera, velký kámoš prostě sudeťáků a teď oni prostě sedí v čele AFD v jednotlivých regionálních zemských buňkách. Lidi bývalí okolo olizovali nohy Merkelové a teď sedí normálně v čele v AFD. Je celá AFD infiltrovaná, prostě úplně to je nevolitelné těleso v současné chvíli. To by bylo na jinou diskuzi. A já když vidím prostě ty procesy, tak se naprosto dokonale kopírují do České republiky, ale tak dokonale, že bych z toho brečel. Já nevím, možná, že to tam nevidíte, protože žijete v České republice a vždycky zevnitř se věci analyzují mnohem složitěji a obtížněji než při pohledu zvenčí. To ví každý analytik, každý vám to řekne, že zvenku se hodnotí mnohem objektivněji než zevnitř, no, protože zevnitř jste součástí toho, řekněme, toho systému, toho uskupení a máte tendenci posuzovat věci tak, tou vnitřní optikou, to znamená
jako kdybyste měli problém v motoru a dívali jste se na to z pohledu, já nevím, poškozeného pístu. Jo? No, tak na to se můžete dívat zevnitř, ale moc vám to prostě neřekne. Musíte se na to dívat jako na komplexní problém s odstupem, jak to auto jezdí, jak se chová, jaký to má vliv. Zevnitř to těžko nějak odhalíte. Takže to jsou takové jakoby jenom postřehy, které jsou vlastně napojené na tu skutečnost, že Emmanuel Macron nepotřebuje něco prosazovat někde, že on by byl za toho zlého, který chce něco rozbíjet, něco, co je nádherně sluníčkově ukotvené a je to nádherně funkční. Oni nechtějí mít zašpiněné ruce od rozbíjení současné podoby EU. Oni ví, že nefunguje. Myslíte si, že to oni neví? Proto oni chtějí reformu. To není tak, že by alternativní strany přišly do parlamentu a chtěli říkat jim, musíte reformovat EU. Oni sami, ty největší eurofederalisté, oni sami chtějí Evropu rozbít, ale potřebují just cause. To znamená ospravedlnění pro to, aby to mohli udělat. Oni nechtějí být zapsáni do paměťových memoárů, že oni rozbili Evropskou unii. Tato ta nálepka bude totiž udělena alternativním stranám. Těm bude ta nálepka udělena. Oni to musí udělat. A na to margo bude řečeno, vidíte, vidíte, oni to rozbili, my to musíme zreformovat. A aby to se nerozbilo podruhé, musíme tu novou Evropu udělat už lépe řízenou. Musí být federalizovaná. Na základě onoho, oné moci a pořádku, Macht und Ordnung, aby to všechno takzvaně klapalo. Protože oni chtějí, aby to mělo ten pořádek, aby to mělo ten řád. To oni chtějí. A alternativa jim v tom nesmí pomáhat. To je snad jasný. No vidíte, a není to jasný. Vůbec to není jasný. Proto je mnoho povolaných, málo vyvolených v politice, v systému, v řízení a tak dále, tak dále. Mohli bychom o tom hovořit velmi, velmi dlouho. Bylo by to s obrovskými, dlouhými přesahy. Na to ale nemáme čas, takže já tady to téma musím uzavřít. Předám ti slovo, Vítku, aby si k tomu také něco řekl a pustíme se hned do dalšího tématu. Musíme pokračovat. Jak se tady bavíme právě o tom rozbíjení v rámci Evropy, která potom nově by měla být federalizovaná a tak dále podle představ některých euroelit, které vlastně k tomu zneužívají alternativní strany, alternativní platformy, tak pojďme se vypravit na Ceylon, protože to s tím také souvisí, i když trošku z jiné perspektivy, protože k bombovým útokům na Srí Lance se přihlásil Islámský stát. Mělo jít o odvetu za podivně zinscenovaný útok na dvě mešity v Christchurch na Novém Zélandu. Ceylonská vláda měla informace o útoku dopředu, ale nic neudělala. Čekala na provedení té operace. Série útoků má umožnit přijetí nových drakonických zákonů. Byla rozpoutaná VK, myslíš, jaksi nejbrutálnější zpravodajská hra a spiknutí od 11. září 2001 proti v podstatě bílé křesťanské rodině a řekněme války nebo válku mezi křesťany a muslimy, čeho jsme byli svědky právě v Christchurch. Je toto určité pokračování, jaksi odvetné opatření? No zcela jednoznačně, protože znovu, jakým způsobem vyvolat konflikt a krizi na základě jejichž procesů bude možné svobodnou a na demokracii založenou západní společnost přeměnit do totalitárně řízených a kontrolovaných globalizovaných útvarů. Jak je to možné? Tím, že někdo přijde a řekne, já mám nápad, I have a dream, jako kdysi Martin Luther King řekl, že má nějaký sen. Ne. To už se dávno takhle nedělá. Dnes se globální procesy řídí pomocí krizí a následně přijímaných
just cause, ospravedlnění a jednotlivých rozhodnutí na základě takzvaně opravných procesů něčeho, co se rozbilo. Něco, co se rozbilo, něco hapalo, je to třeba zvednout, je to třeba opravit, ale už ne v původní podobě. To se týká i katedrály Notre Dame jako symbolu, která podle Macrona by měla být přestavěna jako multikulturní chrám za použití různých skel, různých nových technologií, ocelových konstrukcí, minaretů a podobně. To bylo na jinou diskuzi. To znamená, že oni se rozhodli, že je třeba proces migrace, který probíhá, ještě podpořit, řekněme, takovým rychlejším procesem, a to je samozřejmě válka. Je to spor mezi křesťany a muslimy. Abyste si představili, jak to má fungovat. To není válka, kde budou stát někde frontové linie, bude nakreslená nějaká frontová čára, mezi sebou budou stát 3 miliony ozbrojených islámských vojáků a na straně druhé 3 nebo 4 miliony křesťanských. Ne, ne, ne. Ta válka je myšlená jako série destabilizačních útoků, které budou probíhat v prostředí celé západní civilizace, teroristické útoky, ale nejenom oni, ale i nezvládnutelná migrace, napětí v jednotlivých rezidentních komunitách, různé demonstrace, nezaměstnanost jako jeden z destabilizačních faktorů. Další faktor, nízké mzdy, nízká kupní síla obyvatelstva, vysoké zadlužení obyvatelstva a vysoké zadlužení jednotlivých státních rozpočtů. To je komplexní schéma, kterým má být vytvořena krize. Celý ten koncept má být přetvořený do systému, kdy, aby bylo bezpečno na ulicích pro jednotlivé lidi, pro jednotlivé rodiny, tak na základě těchto destabilizačních procesů bude vytvořena just cause. To znamená ospravedlňovací podmínka k tomu, aby byly přijaty drakonické zákony. A jaké a které? No to je naprosto jasné. Zákony proti svobodě slova a projevu. Aby nebylo možné kritizovat migraci, aby nebylo možné kritizovat muslimy, aby nebyla zavdávána příčina k destabilizačním procesům. To znamená, nemůžete přijmout drakonické zákony, pokud není nejprve vytvořená krize. Jestliže nebouchají bomby, jestliže nepadají paneláky v New Yorku, jestliže letadla nenaráží do různých pentagonů a dalších budov. Bez toho není možné přijmout drakonické zákony, které by například Američané nikdy jinak v jiné situaci neschválili a nesouhlasili s nimi, jako jsou různé Patriot Acts a různé další zákony. To samé teď probíhá v Evropě. To znamená vytvoření určitých krizí, určitých procesů, na jejichž konci bude vznesen požadavek, že je třeba přijmout protizbraňové zákony, jako už prošly v Evropské unii. Proti defamační nástroje, to znamená pomlouvání muslimů. Zákony, které zakazují výroky a zakazují demonstrace proti, řekněme, z nějakého etnického nebo rasového přesvědčení. Takzvané rasové zákony, nebo antirasové, to je lepší samozřejmě, opakem, tedy antirasové zákony. Tohleto je komplexní schéma, které já potom podrobněji popisuji a vysvětluji v té nové chystané knize, systém takzvané superkrize, která bude mít vlastně několik úrovní a je připravována jako nejvyšší vlastně procesní plán světového řízení, úplně ten nejvyšší. A
to, čeho vlastně my jsme momentálně svědky, ať už v Christchurch, anebo jsme svědky, nebo byli jsme svědky toho, co proběhlo na Ceylonu nebo na Sri Lance, podle toho, jak se díváte na to, jak nazýváte okupovaná území a židy, pozměňovaná území, protože Sri Lanka samozřejmě vznikla na základě rozhodnutí tehdy ještě jako Mezinárodního měnového fondu, který navrhl jako při získávání nezávislosti Sri Lanky, takže to je židovské označení Sri Lanka, které je nekorektní, takže lépe raději používat původní koloniální označení Ceylon. Jo, protože ten Ceylon to bylo aspoň označení, které do značné míry bylo přijatelné pro všechny tamní etnika na tom ostrově. Jsou tam Sinhalci, jsou tam muslimové, jsou tam křesťané a tak dále, a tak dále. Ale Sri Lanka je vlastně název, který je čistě sinhalský a může vyvolávat určité konotace, jakoby vytváření určitého konfliktu uvnitř společnosti. Takže raději je lepší používat koloniální označení, i když samozřejmě je nekorektní, to je do značné míry, to můžeme říkat, že ano. Nicméně, podívejte se, co se stalo v Africe s jednotlivými státy, když skončily jejich koloniální statusy. Staly se z nich zdivočelé země, kde nic nefunguje. No, co se stalo z Jihoafrické republiky po skončení takzvaného apartheidu, to teď můžete všichni vidět, mimochodem. Divoká země nikoho. Jedna země s nejvyšší kriminalitou na světě. No chápete, no, to by jsme byli zase označeni za rasisty a tak dále, to nebudeme rozebírat. Nicméně, aby jsme se vrátili vlastně k tomu velkému procesu, tak krize je nástrojem řízení, nejvyšších procesů řízení v dnešní době. Krize. To je tak jednoduché a přitom tak děsivé. Války jsou jedním z nejoblíbenějších procesů krizového řízení, ale už dnes nejsou moderní, nejsou dokonce ani korektní, myslím, skutečné války, kde lítají rakety a zabíjí se lidé. To už není moderní. Dnes se používají války jiné. Války obchodní, války politické, války diplomatické, války samozřejmě etnografické. To je důležité. Jedním z nich, z těch největších bojových nástrojů, je neřízená migrace. No a s jakým účelem, s jakým cílem? No, aby někdo vyskočil jako čert z krabice a začal řvát, my chceme řízenou migraci. My nechceme tu neřízenou. My nechceme tu nelegální. A aniž se to uvědomuje, tak přistupuje na hru nosatých pánů. Oni to přesně takhle chtějí, aby jednotlivé národy vyskočily z krabičky a řekly, nás ohrožuje nelegální migrace. Řeknou A. A když řeknete A, musíte říct i to B. Když říkáte, že vám vadí nelegální migrace, tak tím říkáte, že chcete co? Chcete legální migraci. No a o čem jsou kvóty? O čem je přerozdělování uprchlíků, dámy a pánové? No přece o legální řízené migraci. A někdo řekne, že to je v pořádku? No tak podle mého názoru rozhodně tedy ne. Proto mě třeba vadí osobně, když slyším od jednotlivých, dokonce i alternativních politiků, ten blábol, to chucpe, že my jsme proti nelegální migraci. To je nesmysl. Alternativní politik musí říct, že je proti migraci, bez přívlastku. Žádná nelegální migrace, ale proti veškeré migraci musí být alternativní politik. Nejenom proti té nelegální. Nebo vy si snad myslíte, že těch 20 000 víz, které vydává ministerstvo vnitra každý rok cizincům, já říkám, zdůrazňuju, ne Schengenovým cizincům, protože oni nepotřebují víza, to se je vám snad jasné. V rámci 27 nepotřebují lidé víza. Je to bezvízový prostor. Takže ta víza se vydávají neevropským nebo ne-Schengenovým cizincům.
No a to si nemyslete, že to jsou někde nějací, já nevím, že někde od někud nějací civilizovaní, já nevím, Kanaděni nebo Američani. Ne, ne, ne. Většina těch víz končí v rukách arabských migrantů. Takzvané první vlny těch skautů ze Saudské Arábie, z Kataru, z Dubaje, Spojené arabské emiráty, jedním z největších recipientů nebo příjemců vůbec pobytových víz v České republice. A co pro boha hledají v České republice lidé z arabských emirátů, mi řekněte. Jenom taková kontrolní otázka. Co asi hledají v České republice? Nějaké islámské kulturní památky? Nebo je to nějaké letovisko, že v České republice se dobře dovolenkuje pro Araby, nebo jak? No přece to, o tom jsme hovořili několikrát. Je to proces islamizace Evropy za souhlasu řídících elit. Kdyby to bylo za nesouhlasu řídících elit, národních elit, tak by ti Arabové nikdy ta víza nedostali. Takhle jednoduše so fucking simple is that. Jak by řekli Američani jako v tom filmu. Arnold Schwarzenegger, jak tam říká, prostě so fucking simple is that. No a přesně takhle si to můžete říct. Takhle jednoduše to funguje. No a někdo si myslí, že půjde bojovat do Evropského parlamentu proti migraci. Když mezi tím za jeho zády se lifrují migranti na víza do České republiky a nejenom do České, ale do všech evropských zemí. Do všech, to není jenom případ České republiky. Všechny vlády se zavázaly, že budou vydávat víza arabským migrantům. Tajně se zavázaly všechny vlády. A jestli si myslíte, že budou zahájeny nějaké procesy, že přijede nějaký rytíř na bílém koni a že vyžene všechny migranty, dokonce všech 12, kteří byli přiznáni, nebo které úřady v Česku přiznali, že prý jako patří do skupiny těch takzvaných migrantů, no tak to potom lituje úplně všechny, jako kteří této neuvěřitelné smyšlenině tomuto blábolu vůbec věří. Protože kdokoliv má oči otevřené a chodí nakupovat do supermarketu v České republice, tam, kde je velká koncentrace lidí, různá nákupní centra a tak dále, tak se pro boha podívejte, kolik je tam Arabů. To je jako těch 12? Jako těch 12? Já si myslím, že ne. No, dámy a pánové, to jsou ti Arabové, kteří mají ta pobytová víza. Ta dlouhodobá. No, to jsou oni. To jsou ti, kteří zakládají jednotlivé muslimské obce v České republice. My o tom přinášíme neustále články tady ve spolupráci se Svobodným vysílačem s Vítkem. Pořád o tom přinášíme články. A když chceme upozornit na některé strašné věci v souvislosti s migranty, s různými muslimskými obcemi, muslimskými podnikateli, nejen a zdaleka ne na Plzeňsku, v různých obcích, ne, ale v celé republice a chceme upozornit na propojení takzvané mafie, tak nikdo z těch politických stran, které by se tím měly z titulu oslovení alternativních voličů a alternativních politických stran, měly by se k tomu postavit, tak žádná z těch stran se tím zabývat nechce. A já proto nenacházím slova omluvy a nenacházím proto žádný důvod. No proč si myslíte, že Facebook zablokoval Petrovi a Michalovi jejich profil? Z jakého důvodu? Proč tam nechávají profily různých migračních neziskovek, které tam šíří nenávist vůči lidem, kteří jsou proti migraci?
a různé výkřiky a různé výhrušky likvidací, jak různí aktivisté z tady těch sluníčkových organizací mají Facebooky a tam jsou prostě věci, kdybyste to nahlásili, tak by ten Facebook musel zakročit, ale nikdo je neblokuje. No, protože oni nechtějí, aby se dostávali k lidem informace o tom, jak probíhají procesy prorůstání organizovaného zločinu do státní správy při použití takzvané muslimské cesty v České republice. Můžete říkat balkánské cesty, to je úplně jedno. To je jedno a to tež. A jestliže na to někdo upozorní a někdo řekne, že by se tím někdo měl zabývat, tak všichni od toho dávají ruce pryč. A tady nemluvíme o stranách, jako jsou mainstreamové strany, třeba Hnutí ANO nebo ODS, vůbec ne, ty nikdo by ani nekontaktoval. Ale když se snažíte posunout tady těm stranám alternativně naladěným, jako je SPD, ale koneckonců komunisté by měli se tím zabývat, tak zkrátka není zájem do toho vrtat. Proč, z jakého důvodu, no to my nevíme. To bychom se jich museli zeptat, oni by nám to stejně neřekli. Někdo má strach vrtat do takzvané kosovsko-albánské mafie, do prorůstání do muslimských obcí, do státní správy, do lidí, kteří jsou propojeni na vysoká místa v politice, pro nasunování migrace do České republiky skrze víza, skrze pobytové poukazy, léčebné poukazy, ozdravové pobyty, studijní pobyty a tak dále, v desítkách tisíc za několik posledních let, no tak někomu by to vadilo, že ty informace jdou ven. No a potom se divíte, že my, když třeba děláme naše pořady, že na nás neustále někdo útočí. Že máme problém třeba posunovat někde nějaké informace. Já říkám, to byl hloupý nápad dávat profily z pořady Petra Michala na Facebook, protože to je úplné šílenství. To je jako kdybyste šli, já nevím, eskimákům prostě vyprávět o velbloudech a o kvalitě saharského písku. Jo, to je to. Ale samozřejmě, že někdo přichází nebo posuzuje sociální sítě trochu s naivním pohledem, protože třeba nemá s tím zkušenosti a neví, co může očekávat. Já vím, v dnešní době by měl každý očekávat, co může čekat od Zuckerbergovy sociální sítě, ale tohle to jenom pouze ukazuje na to, že vytvoření systému superkrize je řízeno nejenom z těch procesů, které jsou takzvaně mediálně populární, to znamená exploze, válka mezi křesťany a muslimy, ale je to proces, který vychází zevnitř jednotlivých národních elit, které takzvaně potichu umožňují naprosto legální muslimskou migraci potichu bez mediálního zájmu, s výjimkou některých alternativních serverů, které o tom přinesou informaci. Všichni ostatní o tom mlčí. A potom někteří lidé, kteří se dívají a používají oči i na jiné věci, než jenom je čumění na slevové tikety, co je zrovna na akci v supermarketu, a když se dívají okolo sebe, tak vidí spousty, tisíce a tisíce a tisíce migrantů v celé České republice. Slovo migranti ovšem dejte do uvozovek, protože se jedná o legální migraci, legální migranty na základě pobytových víz všech různých typů, které si dokážete nebo ani nedokážete představit. No a proti tomu bojujeme. Jako alternativa. Ta pravá alternativa. Takže já bych tady to ukončil. Máme 20.40. Ještě se pustíme do jednoho tématu, Vítku, pokud teda máme téma. A ty by si také k tomu, doufám, něco řekl. No, protože máme opravdu málo času, tak já sám sebe vynechám a přejdeme k dalšímu tématu. Já jsem chtěl Ukrajinu udělat, protože tam proběhly volby. My jsme o tom přinesli reportáž s poslankyní SPD Karlou Maříkovou, která byla šéfkou komise OBSE, která se účastnila voleb v Oděse v ukrajinské
ukrajinské Oděse a potom i v severní Makedonii, v podstatě, která proběhla tuto neděli opět, jako jaksi první kolo prezidentských voleb v Makedonii, v severní Makedonii, zároveň druhé kolo v Ukrajině. Ale přejdeme na další informaci, která je, si myslím, pro naše zeměpisné šířky a naší republiku aktuálnější. Totiž německá televize CDF přinesla před více než týdnem v rámci pořadu Zoom reportáž o Andreji Babišovi, Viktoru Orbánovi a rumunském sociálně demokratickém politikovi Liviu Dragneovi. Tato reportáž se týkala propojení vysokých politiků v zemích střední a východní Evropy na evropské dotace a jejich čerpání. Hned v úvodu této reportáže se reportérka německé televize Rita Hilpertová věnovala České republice a Andreji Babišovi. Podle těch informací ZDF, Andrej Babiš po svém vstupu do politiky v České republice prakticky zdvojnásobil objem čerpaných dotací z Evropské unie z objemu 41 milionů eur až na současných 82 milionů eur. Babišův Agrofert, který je momentálně ve správě svěřenského fondu, je jedním z největších příjemců evropských dotací v České republice v souvislosti s vyšetřováním kauzy Čapí hnízdo. Však Evropská unie zmrazila proplácení dotací Agrofertu, a to až do vyšetření celého případu. O čem VK v podstatě pojednávala celá tato reportáž, která vlastně nemířila pouze a jenom na Andreje Babiše? No tak tohle reportáž je především jakousi odvetou Berlína za přílišné přibližování i vyjmenovaných evropských politiků Andreje Babiše, Orbána, Dragnea k takzvaným americkým řídícím elitám. Já v tom článku na Aeronetu vlastně uvádím hlavní důvody, které vlastně vedou k této odvetě. Všichni přece víme, co je hlavním modelem a hlavním tématem takzvané Aachenské smlouvy, to znamená onoho konkordátu mezi Francií a Německem. Je to vytvoření Evropské federace, to znamená jakési podoby nové čtvrté říše, ale de facto opravdu ukotvené jako institucionálně, jako jeden jediný obrovský, mohutný, federalizovaný celek, což momentálně o Evropské unii neplatí, protože o současné Evropské unii můžeme říct, že z takového pohledu, řekněme, onoho institucionálního, se jedná pouze o konfederaci s hodně, hodně přivřenýma očima. Spíš je to neustále takový slepenec, který nemá institucionální ukotvení. Ale kdo chce, tak konfederaci v tom může určitým způsobem spatřovat. Nicméně to samozřejmě nestačí k takzvanému centralizovanému nebo centrálnímu řízení. A když si představíte, co vláda Andreje Babiše v posledních letech dělala, jaké kroky dělala, tak to je plejáda proamerických kroků, politických kroků, jeden za druhým. Ať už se jednalo o poslední návštěvu Andreje Babiše v Bílém domě, ať už se jednalo o vydání Evgenie Nikoliny do Spojených států, ať už se jednalo o rozhodnutí, že Česká republika nakoupí americké vrtulníky, vojenské vrtulníky a tak dále, a tak dále. To znamená, toho je velmi mnoho a tyhle ty samé kroky probíhají i v Maďarsku. Tady to je důležité teď říct. A my jsme o tom několikrát hovořili, že Maďarsko je hlavním lídrem v té snaze proti migraci. Co je třeba Maďarsko, nebo za co je třeba Maďarsko pochválit, je, že Maďarsko do značné míry odporuje proti jakoby jakékoliv vůbec migraci. I když zase ne úplně tak doslova, to je třeba říct, že Maďarsko se není tak izolované, že by neakceptovalo naprosto žádnou migraci. Ale proti té minimálně vlnové, neřízené migraci je Maďarsko postavené opravdu velmi velmi silně. No a co se týče pana Dragnea v Rumunsku, no tak ten je obstoupený mnoha kauzami, dokonce byl obžalovaný z různých čachrů a z různých finančních machinací a tak dále a tak dále. Ovšem, co je hlavně, co je důležité, všichni tři politici, Andrej Babiš, Viktor Orbán i Dragneu, všichni tři mají osobní, výborné a skvělé vztahy s Benjaminem Netanyahuem.
No a tím je to dané. No a proč? Co probíhá teď v celé Evropě? My jsme se k tomu nedostali, jak se říkal správně, volby na Ukrajině, pan Zelenský byl zvolený a tak dále. K čemu došlo v posledních několika týdnech? Kdo byl zvolen za prezidentku na Slovensku? No, paní Čaputová. Ale kdo stál za její volební kampaní? Osobní přítel Aaron Shaviv, osobní přítel Benjamina Netanyahova. No a kdo byl zvolen na Ukrajině? No, koník a řekněme loutka dosazená Igorem Kolomojským, ukrajinským oligarchou, který ovšem žije v Izraeli a má skvělé a výborné vztahy s Benjaminem Netanyahuem. Proto tam dostal jakési velké, oni tomu říkají, ono Kolomojského samoděržaví v Haifě. On tam má obrovský komplex v Haifě v Izraeli a ten komplex mu tam hlídá izraelská armáda IDF. Izraelská armáda a na rozhodnutí koho? Benjamina Netanyahu. Aby Kolomojský měl v Haifě security. Aby tam měl bezpečnost. To znamená, dámy a pánové, Izrael řídí prezidentské volby v Evropě, hlavně v té východní. Izrael. No a když se podíváte, kdo byl nedávno v Izraeli, u zdinářku, kdo si tam nasazoval jarmulku a potom ji nevrátil do odkládacího boxu a strčil si ji do kapsy na odchodu se slovy tu si nechám. No, Andrej Babiš. No a kam byl pozván? I hned poté, co byl u zdinářků. No, byl pozván do Spojených států. Byl pozván k Donaldu Trumpovi. No a s kým tam odjel do těch Spojených států? No i s Michalem Koudelkou, šéfem BIS. No a ten odjel proč do Spojených států? No, protože oni spolu navštívili i centrálu CIA v Langley, v Virginii a setkali se s ředitelkou s Jeanou Hapsel. S ní se setkali. No a po měsíci, bylo to i na mainstreamu, vyšla najevo pravda, proč tam přijel na to setkání i šéf BIS Koudelka. On tam převzal od ředitelky CIA medaily, nebo je to nějaké ocenění, ta forma není popsána, ale je to zřejmě medaile, za vynikající práci v oblasti zpravodajských služeb se s americkou zpravodajskou službou CIA. Je to nejvyšší ocenění za collaboration, za kolaboraci, to znamená anglicky spolupráce. Takže pan Koudelka dostal od šéfky americké tajné služby ocenění za skvělou great collaboration, tam bylo uvedeno, za skvělou spolupráci. To znamená skvělou kolaboraci. Já vím, že tohleto slovo má v češtině velmi negativní konotace. Říkalo se kolaboranti za druhé světové války a tak dále, ale to slovo, co přímo vyjadřuje, kolaborace znamená spolupráce. No a on dostal odměnu od šéfky CIA za spolupráci se CIA, za kolaboraci, collaboration. Chápete? To je něco neuvěřitelného, když šéfka cizí tajné služby dává věrchušky, dává medaile, různě tohleto a oceňuje šéfy národních tajných služeb. Jako loutkové, pimprlové divadlo, ty si to hrál dobře, dostaneš ode mě tady vyznamenání. A premiér ho přiveze jako psíka na vodítku, aby mohl dostat medaily za to, že měl great performance, že to všechno, že prostě skvěle pracoval, tak jako měl dobrý výkon, tak dostane prostě medaily. No a ptáte se, za co to bylo? No to bylo samozřejmě za kauzu Huawei, dámy a pánové.
To je dokonce takové tajemství, že se to normálně provaluje i do poslaneckých kuloárů, že prej on dostal metal za to, že rozjel kauzu Huawei. I když to není samozřejmě pravda, tu kauzu rozjel Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost, NÚKIB, který spadá tedy pod, pokud vím dobře, pod ministerstvo vnitra, Vítku, myslím, že spadá, anebo jo, spadá. No, stejně jako Centrum pro terorismu hybridním hrozbám, obě dvě. Ano, přesně tak, vnitro, no. takže spadají. Takže já si myslím, že někomu se to může zdát, jako že on v tom jako žádnou roli nehraje, že za nic jako přece nemůže, by někdo řekl. Ale prosím vás, že ty informace, které přicházejí ze CIA, chápete, když prezident republiky chtěl slyšet od NÚKIBu důkaz o tom, proč je Huawei jako nebezpečná firma nebo její produkty, no tak nikdo nebyl schopný říct ani slovo, protože oni neměli naprosto žádný důkaz. Oni to dostali befelem z Langley, že mají zahájit zpravodajskou hru proti Huawei. A to bylo celý, oni nemají a nikdy neměli a nebudou mít žádný důkaz. To znamená, za tu neuvěřitelnou servilitu tam bylo ocenění. A kdyby to ocenění dali šéfovi NÚKIBu, tak by to bylo příliš okaté. Všichni by se to dali dohromady. Takže tu cenu dostal šéf BIS. A do značné míry ta cena přišla nejenom za kauzu Huawei, ale přišla i za to, kde už pan Koudelka se tedy sám jakoby aktivně podložil, a to byla kauza Novičok. Protože to byla další věc, která vyšla ze zpravodajských služeb CIA ve spolupráci s britskou MI6, takže tam oni si to udělali podle sebe a to opět bylo namířené proti Rusku. takže jedno proti Rusku namířené, druhé proti Číně. No a když máte zpravodajské služby, a to už je jedno, jestli je to civilní rozvědka nebo kontrarozvědka nebo cokoliv a tak dále, a tak dále. Tak jestliže jakékoliv takovéto zpravodajské těleso pracuje ve prospěch amerických zájmů a tak důkladně pracuje a tak ochotně, no tak přece by byla škoda, ne? Takové kádry neocenit a nepochválit je a nedát jim nějakou medaili za collaboration. Ne? To dává smysl. No každopádně už to nedává smysl z pohledu, řekněme, národních a vlasteneckých kádrů. Protože to je pomalu na úrovni vlastizrady. No někdo by se tím měl... Představte si, ale je to naprosto trapné, je to tristní, ale abyste si to představili, do jaké absurdní roviny je to dotažené. Představte si, že by šéf nebo šéfka americké CIA přijela do Kremlu, do centrály ruské FSB a tam by od šéfa FSB dostala medaily za spolupráci. Jaký řev by to asi vyvolalo ve Spojených státech? No to by byl... No, ta by se nemohla už vrátit do Spojených států. Protože okamžitě by jí zatkli za to, že kolaboruje s Ruskem. Ne? Je to tak, Vítku. Aspoň to tak teda jako očekávám, že tohle to všichni chápu. No vidíte, ale ve vztahu českého šéfa rozvědky, když si přijede do Ameriky, tak tam to funguje. A nikdo se nad tím nepozastavuje. To znamená, a někdo se potom diví, že americké zpravodajské služby mají doslova rejdiště v České republice a v dalších zemích střední Evropy. Mají pod kontrolou všechny neziskovky. Všude je nasunutá americká ambasáda jako donator, že prostě dává prostě dary. Všude je nasunutá. No a proč myslíte, že oni to takhle můžou dělat? No protože nikdo jim neklepne přes prsty. Nikdo si to nedovolí. Oni si můžou dělat úplně, co chtějí. Oni můžou sestřelit premiéra České republiky v napojení na různé plukovníky, kteří to takzvaně zařídili, a na různé státní zástupce a zástupně, které to takzvaně přikryjí a pokryjí. No, takže chápete? No a někdo potom řekne, my jdeme
prosazovat národní kotvu do Evropské unie, abychom tam zachránili národní zájmy. Takže to je bez komentáře úplně. Protože nejdřív je třeba si udělat pořádek doma. Já vím, že je to těžký, že mnoho lidí stále jako věří té mocné přízračné síle Evropské unie, která vydává jeden nejsmyslnější příkaz za druhým a různé vyhlášky a různé předpisy a různé směrnice a tak dále. Ale pravda je jenom jedna jediná, že zkrátka zatímco někdo bude fixovaný očima na Evropskou unii, která je neopravitelná, je nereformovatelná a bude pouze restrukturalizovaná do podoby a modelu, jaký bude vyhovovat Berlínu a Paříži, tak na straně druhé budou do České republiky a dalších zemí proudit migranti na legální pobytová víza a američtí rozvědčíci budou sponzorovat neziskový sektor, aby takzvaně plnil americkou politickou zahraniční objednávku. No a proti tomuto všemu musíme bojovat. Ale je toho tolik, že to ani nestíháme, že to nedokážeme ani pojmenovat, že ani nikdy nevíme, kam máme skočit dřív. Nicméně jeden krok vždycky musí následovat i další odezva v jakýchsi dalších dodatečných, řekněme, strukturách procesu řízení. A když vidíte, že ze strany těchto politických kádrů, které by měly alternativu nějakým způsobem podporovat, nepřichází žádná zpětná vazba, není tam žádný feedback, tak najednou si uvědomujete, jestli tam opravdu jsou kvůli alternativě, nebo jsou tam nasazení jako řízená opozice a mají se vyhýbat některým tématům, která jsou takzvaně nežádoucí. Na to si musí každý udělat analýzu sám, každý se nad tím musí zamyslet, proč někdo nechce, aby se kauzy o prorůstání třeba organizovaného zločinu v muslimských obcích do státní správy a tak dále, aby se rozebírali. A každý si musí rozebrat sám, že jestliže někdo prosazuje nějaké, řekněme, cíle a teze, jestli je v pořádku, když na čele jednotlivých regionálních buněk, stejně jako tady v Německu v případě AfD, jsou dosazováni lidé, kteří tam vůbec nemají co dělat, nebo se jedná, nebuď se jedná o infiltráty z cizích systémových stran. A potom je všem lidem a nám je hlavně líto těch lidí tam dole, kteří přijdou na tu demonstraci, ti starší lidé, kteří tam jsou, kteří tam přijdou a oni tam trpí a nechají si pouštět těch 110 decibelů do svého ucha, aby organizátorům demonstrace naskakovali lajky na Facebooku, že někde je konflikt a stává se z toho virální video a z toho důvodu organizátor demonstrace nedá policistům příkaz k rozpuštění nepovolené demonstrace Antify. To znamená, ti lidé potom odchází a druhý den jdou k obvodnímu lékaři, protože jim je bolí celá hlava a ten řev zkrátka tito lidé už nesnesou. To znamená, mají z toho zdravotní problémy. Jestli tohleto je ještě přijatelné, nebo je to už daleko za čarou, to si každý musí říct sám za sebe. Já jenom říkám, že já když jsem se na to díval, na to video, a vy se na to taky podívejte, na celý ten záznam, to je asi 3hodinové video, tak se podívejte, ti lidé, jakou mají snahu na té demonstrace tam prostě vidět ty svoje vysněné politiky, to znamená být tam, slyšet tam Ortela, jeho krásné písničky, slyšet tam Marine Le Pen, slyšet tam Geerta Wilderse, to znamená přijdou tam a očekávají nějaký, řekněme, pěkný zážitek, to znamená, že ta cesta jako bude příjemná, ale ve chvíli, kdy z toho máte zdravotní následky, to už je něco neuvěřitelného. To se nedá ani komentovat. To, co proběhlo včera na té demonstraci, nezvládnutí ze strany, řekněme, organizace a pořadatelské služby, pouze jakoby ukazuje na to, že někdy prostě už přechází ona snaha o medializaci vlastního politického profilu do takové pozice, která už hraničí doslova jakoby s bulvárností.
To znamená za každou cenu přitáhnout pozornost médií, protože kdyby ten konflikt tam nenastal, kdyby se takzvaně neodehrál, tak by třeba o tu demonstraci nikdo ani mediálně se nezavadil. To je třeba jeden z možných důvodů, jak si to můžete vysvětlit, že tam někdo, organizátor, nechá vystavovat 3 hodiny starší lidi obrovskému zdravotně závodnému řevu z aparatur nepovolené demonstrace feťáků a feťaček z Antify, kteří tam byli zdrogovaní, zhulení, pod vlivem samozřejmě, to tam potom bylo vidět, jak byli světovaní, tam potom zasahovali, ale až když bylo po všem, tak bylo vidět, že jsou pod vlivem. A je to jedno, jestli to byl alkohol, nebo to byly nějaké drogy, to je úplně jedno. Takže jestliže to někdo dovolí a někdo se s tím smíří a řekne, je to jakási daň za demokracii, tak potom každý je svého štěstí strůjcem, nicméně ti lidé asi očekávali něco úplně jiného. Minimálně podporu od vlastních lidí, že nedovolí organizátoři, aby na té demonstraci narušovali shromáždění SPD a příznivců SPD nějací feťáci a nějaké smažky z Antify. Takže já bych tady to uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, dali bychom si jednu přestávku, nějakou písničku 5minutovou a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. VK, ty jsi mluvil přes hodinu a půl, nedáme si 2 písničky? Nechceš si odpočinout? No, můžou být 2 písničky, můžou být, jako není problém, jo? Když to bude třeba nějakých 7 minut, 8 nebo 10, tak podle toho, jak tam Pavel najde, prostě jasně, nějakou pecku, no, nějaký, jo, Pavel, nějaký, Pavel, tak, jo. Tak budou 3 dokonce, dáme tam Ortela, protože ten je aktuální teď, jo? Tak fajn. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, výborně. Hezký večer ještě jednou tady ze studia Plzeňského. Já vítám ještě jednou Vítka a pana VK. Poslední hodině, no, 3/4 hodině, kdy je to nad dotazy posluchačů. Takže Vítku, já bych tam pustil první telefon, který tady je, a můžeme to rozjet, jo? Možná otestujeme, jestli tady přece jenom VK, já bych slyšel ten dotaz, já tady budem tak jako do počtu. Jo, jsem tady na štábu, takže slyším vás pěkně, krásně, nádherně, výborně. Super, paráda. Takže jste ve vysílání, můžete se ptát. Ale vypnout je třeba to rádio tam. Jo, jo, dobře. No, tak to už mělo být, to už mělo být. Takhle zdržujete hezky, prosím. Dobrý večer, tady Tonda Skladná. Chtěl bych se zeptat na jednu věc. Samozřejmě všichni víme, jak se samozřejmě rabuje Ukrajina, že jo, že teď ty volby kolomecký, to ani tak, ale všechno to souvisí se vším. Dneska zase nová, nebo včera to bylo, že kanadská společnost už vyloženě, že v odsvojí naše největší diamant, taková drzost, to už snad ani není pravda, že se ještě dovolí. Ale co se chci zeptat, protože kamarád v práci mi říkal něco o Finsku a tam mě zajímá, jak vlastně tam ty, tam dneska říkají, že lesy se těží tam a tam. Jak to vypadá ve Finsku? Jestli jsou tam, jak je vlastně Finsko na tom, jako, jakoby s tou těžbou, jak tam na tom jsou ve Finsku s tou jakoby podřízeností, nebo rozumíte, jak to myslím? Děkuju moc. Dobře, děkujem. No, já děkuju za dotaz. Co se týče Finska, tak co se týče těžby dřeva v lesích, tak to se nezlobte, to opravdu netuším, to nevím. To je pro mě opravdu španělská vesnice, která rozhodně asi nebude ze dřeva, ale tohle fakt nemám představu, takže to vám neřeknu. A co se týče podřízenosti, no tak Finsko je součástí globalizovaných struktur Evropské unie. To je součást, řekněme, toho takzvaného evropského domu, kterému oni říkají, jakože patří jako do Evropy, ale prosím vás, tak se podívejte, jak vypadá Finsko, jak je zaplavené migrací. A začaly ve Finsku teď probíhat, možná se zaregistrovali, demonstrace proti migraci.
Totiž VK, ta druhá strana v nedávných volbách v Finsku, co bylo 3 týdny zpět, tak socialisté sice vyhráli, ale druhá strana těsně za nimi a proto to naše média tak ukázala, ignorovala, protože to bylo nepříjemné. Ale tam byly ty nacionalisté. Protože ta migrace už je tak obrovská v tom Finsku, no hlavně kvůli samozřejmě sociálním benefitům, že se tam prostě proti tomu zvedl obrovský odpor a proto média o tom ani neinformují, globalizovaná média, no protože tam vznikl přesně ten opoziční odpor, který vede k onomu krizovému řízení. To znamená, vzniká opozice. Oni řeknou, je u nás příliš mnoho migrantů ve Finsku, ale oni to neřeknou v tom narrativu, my jsme si je sem pozvali. To oni neřeknou. Hmm. Oni řeknou, my jsme zaplaveni migranty kvůli tomu, že Česká republika, že Maďarsko, odmítá, že Polsko odmítají redistribuovat a podílet se na spravedlivém přerozdělování migrační zátěže a tudíž je potřeba udělat co? Restrukturalizovat Evropskou unii. To je ten vzkaz, to je ten message. To je ten message, který oni vysílají. Proto, já jsem to říkal v druhé hodině, znovu to zopakuji, Alternativa se stává spolupachatelem reformy Evropské unie do Evropské federace. A samozřejmě, že to není konceptuálně ukotvené. To není cílem Alternativy, ale nimi to tak bude vykládáno. To je absurdní. Ale jak je to funkční? A jak to bude fungovat? No, takže to je dobrý dotaz samozřejmě, tak aby tedy posluchač se to takhle tedy dokázal vyložit, ale samozřejmě, že to je pouze součást nějakého většího celku, protože to, co probíhá ve Finsku, tak nebude tlumočeno jako něco, že Finové se konečně probrali a řekli, aha, už je toho tady u nás moc, tak my už tady začínáme proti tomu protestovat. No to vůbec ne. To je právě jakýsi ten tlakový ventil, kdy ten tlakový ventil říká, už je to zralé. Už je to zralé, už je nás tady moc, už je tady moc migrantů a je třeba označit viníka. No a kromě označení viníka je třeba říct, jak to budeme řešit. No a k tomu řešení je připravená smlouva z Aachenu. To znamená restrukturalizace a reforma Evropské unie podle nového modelu těch, kteří se budou chtít integrovat do společného evropského domu Evropské federace a v něm budou pod novým diktátem si přerozdělovat migranty, cokoliv, a nejenom migranty, ale i dotace, peníze, zboží, služby, kapitál, a na ty ostatní země, které jaksi budou izolovány v tom modelu, jaký dnes představuje Velká Británie, případně Ukrajina, která je dokonce ještě lepším příkladem. Možná jste si zaregistrovali dnes, jak je paralyzována Ukrajina, že je tam zase nějaké zastavení nějakého plynu a tak dále, a tak dále. To ještě ani není čas ani ropy. Takže vidíte, no a proč, co se stalo na Ukrajině? Co se tam přihodilo, že najednou se to zastavuje a tohleto, jaký je problém? Volby. No byl zvolený pan Zelenský, kandidát sionistů, kandidát Izraele. No někomu to jaksi není recht. Někomu to vadí. Takže chápete, to je jednoduchá jako logika, to znamená, že někde proběhne nějaký proces a probíhá kontraproces. No a kdo kontroluje ruskou ropu? Putin? No to snad nejste tak naivní, ne? No přece ruští židé s velkým Ž. Prý byla znečištěná. Ruský židovský kongres. To znamená, chápete, v tomhletom okamžiku a v téhleté chvíli je to zase znovu válka mezi židy a židy, znamená mezi sionisty, kteří dosadili jakoby svého kandidáta na Ukrajině, a někdo si řekne jako nějakým způsobem, že jaký to bude mít vliv a důsledky. No a jak myslíte, že zareagují
ruští chasičtí, kteří dodávají ropu, no tak provedou nějaká odvetná opatření. Hmm. To znamená něco... Ale bys to cipal s těmi telefony, jo? Poslouchaj se ptá na Facebooku, jinde jasně, zase, jo? Jasně, ale jak ono to přesahuje, je to s přesahem, jo? Je to velmi důležité, ale můžeme hned pustit dalšího volající. Jo? Ano, je tady a už čeká dlouho, takže jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, zdravím Svobodný vysílač, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme se, povídejte. Tady posluchač z Moravy, chtěl bych poděkovat panu Velká především za poslední pořad na Velký pátek, kdy správně pojmenoval věci pravým jménem, zejména v osobě Ježíše Krista, který byl prostřednictvím Římanů například Židů zavražděn, a za dnešek, že byl správně a zdravě nasranej pan VK. Chtěl bych poděkovat panu VK dále, že nám přináší ty nejlepší informace zvenku, stejně jako Vítek zevnitř, za to děkuji. A otázka zní, rád bych se zeptal, zda nedávná smlouva mezi Francií a Německem nějakým způsobem souvisí s už třeba, jak říkal pan VK správně, dávno připravovaným paktem nebo smlouvou nebo budoucí smlouvou mezi Berlínem, Moskvem a Pekingem. Děkuji, budu poslouchat. No, děkuju. Tak tady to bude velmi, velmi jednoduché, velmi rychlé. Ano, samozřejmě, že to souvisí a je to dokonce jeden z klíčových bodů a z klíčových podmínek vytvoření a realizace projektu Východ-Západ. To znamená propojení Berlína, Moskvy a Pekingu automaticky předpokládá realizaci takzvané Evropské federace, protože proč, z jakého důvodu? Jenom kontrolní otázka pro zvídavé, ale to je, hned se na to odpovíme. Čína je co? To je nějaká federace nějakých nezávislých států? Ne, to je jedna jediná země s jedinou vládou. Co je Rusko? To je taky nějaké soustátí někoho, kdo si různých států svobodných, nezávislých? Ne. Centralizované řízení v Moskvě. No a jak bude vypadat Evropa? To bude s Moskvou a Pekingem obchodovat 27 různých zemí? Chápete? Kam to vede, ta konotace? Proto musí proběhnout reforma a transformace podle Aachenské smlouvy do jednotného federalizovaného útvaru, který bude mít stejnou valuární hodnotu, to znamená tu ocenitelnou, jako má Moskva s jedním centrem řízení, jako má Peking s jedním centrem řízení. Mm-hmm. Takže to proto projekt Východ-Západ předpokládá a vyžaduje, aby se Evropská unie z oblasti, řekněme, z toho prostoru takzvaného volného obchodu, to znamená ten nedůležitý Schengenu, transformovala do Aachenu. To znamená do nového federalizovaného celku, který bude mít svůj vlastní volný trh a kterému se bude říkat takzvaný aachenský prostor volného obchodu. Takže to je ta hlavní souvislost. A to je tady odpověď a dáme hned prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda někoho. Ano, je tady Pepa z Pardubic. Pepo. Dobrý večer a zdravím všechny, zdravím pana VK. Já jsem se chtěl zeptat, co se týče takový ty infiltrace do těch různých, do Pegidi, do SPD, a jaký na to máte názor, že všechny tyhle ty organizace jsou třeba pod nějakým prvním úspěchu hned napadení zvenčí a jako třeba Berana tady, co je třeba SPD, jo, a jestli myslíte, že to je účinný nebo ne, jaký na to máte názor, a počkal bych se na telefon, jestli můžu. No, počkej, Pepo, proč chceš čekat na telefonu? Protože bych chtěl doplnit si otázku. Tak to musíš říct rovnou, protože takhle překážíš dalšímu. Takže řekni rovnou otázku další, doplňující. Tak v případě, že normálně to je považovaný jako účinný, jo, tak bych potom nechápal takový ten odpor toho vstoupit třeba ty naši nějaký kandidáti z České republiky do Evropské unie, protože já jsem pořád přesvědčený, že zůstat sedět a nechat si... Nevěřím tomu, jak ty Pavel říkáš, že třeba to, nějaký to myšlení, že bude tak rychle, že se něco změní, abych to zkrátil, že jo? No, a možná, myslím, že když tam půjdou, že tam půjdou nějaký ty zástupce, že tam něco můžou, aspoň já se domnívám, že jo? A dobře. Pokud by to... Jo? Já tě rozumím, dobře, no? Pepo, tak jo. Děkuji. Tak jo, takže nechá se ta unie, jak si
rozbít zevnitř, to znamená, že se tam navolí noví lidi, asi tak mi vyzněla ta otázka. Jasně, já tomu do toho to rozumím, jenže já říkám, já znovu zopakuju to, co jsem říkal minulý týden. Snažit se dnes, v dnešní době, reformovat Evropskou unii, je to parafráze toho výroku z minulého týdne, snažit se reformovat dnes Evropskou unii jakousi cestou tím, že budeme tedy snažit se usilovat o vstup do EU, aby jsme tam zreformovali, je úplně stejné jako snažit se vlámat do otevřených dveří. Ta reforma totiž je cílem evropských globálních elit. To znamená, oni sami chtějí tu reformu provést. A co je důležité? Alternativa, alternativní partaje budou sloužit jako modelový prvek toho, proč, z jakého důvodu současný model Evropské unie je nefunkční, je rozvrácený a proč je nutné Evropskou unii reformovat. Já vám řeknu, jenom přirovnám. Když máte městský obvod, kde je nulová kriminalita za posledních 10 let, těžko získáte peníze od vlastních voličů na to, když řeknete, my potřebujeme postavit novou velkou věznici a potřebujeme zvýšit výdaje na policisty. No, protože když nemáte zločinnost, tak nemůžete argumentovat reformou výdajových složek dané městské aglomerace. Nemůžete říct, my chceme peníze pro policajty, když nikde není žádná kriminalita. Stejně tak nemůžete chtít reformu EU, pokud by EU byla všechno, jak se říká, ordnung, všechno bylo v pořádku a všechno by fungovalo. No, kdo by pro boha zvedl ruku pro reformu? To znamená, EU nesmí principiálně fungovat dobře. Musí být navozen jaký stav? Stav probíhající krize. Krizové řízení. V okamžiku krize je možné začít přijímat zákony, reformy, restrukturalizace a měnit věci, které normálně by nikdy neprošly. Takže takto bych to uzavřel. Doufám, že to každý chápe, že tomu rozumí. Já jenom ještě doplním, že jestli to má smysl do EU, já jsem to řekl jasně, Evropská unie je nereformovatelná v tom smyslu, aby obhájila národní zájmy. To znamená, reforma proběhne. Tak jako tak. To je ten problém. Jestli Marine Le Pen se svými lidmi prosadí někde nějakou kosmetickou úpravu, jako prosadila kosmetickou úpravu rozhodnutím, že její hnutí už nebude usilovat o vystoupení z EU ani z eurozóny, minulý týden to byl ten článek, tak jestli chce nějakou podobnou kosmetickou úpravu udělat třeba v případě volení zástupců Evropské komise, no tak já myslím, že to dokonce může projít. To může. Ona přece řekla, že chce změnit jmenování členů Evropské komise, aby to probíhalo jinak na jiném statutárním kvóru. A jedním z těch statutárním kvórem je, že by hlasovali nebo rozhodovali o tom strany zvolené za jednotlivé parlamenty v jednotlivých členských zemí Evropské unie. To znamená, už by to nebylo čistě věcí Evropské rady, ale bylo by to jakoby na nějakémsi volebním plebiscitu výsledků voleb do Evropského parlamentu. Znamená jakési přiblížení oné pluralitní demokracii. Takhle ono to vysvětlo na televizi a já si dokonce myslím, že tak to klidně může projít. A víte proč? No, protože to bude vyhovovat velkým zemím v Evropské unii. Právě jako Francii a právě jako Německu. Protože to, co zůstane zachované, to, co bude zachované na pořád, no tak to je přece takzvané to kvórum zastoupení podle populace. Populační kvórum bude zachováno, znamená, vždycky to bude vyhovovat těm zemím, které mají větší populaci. Země jako Francie, země jako Německo. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom hned dalšího volajícího, pokud máme. Ano, máme a čeká dlouho už. Prosím, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Měl bych dotaz na pana vedoucího. Možná už to někdy říkal, nebo neříkal, já nevím. Mě bych zajímalo, co s těma migrantama tady v podstatě budeme dělat do budoucna. Je to krátká otázka, tak nebudu zdržovat. Děkuji za odpověď, poslouchám. Na shledanou.
Tak jo. No a děkuju za dotaz. Co se bude dělat s migrantama? No, oni samozřejmě, migraci je třeba zabránit okamžitě na začátku. Jakmile oni jsou, řekněme, dostanou status, dostanou pobytová víza, dostanou potom občanství, tak už potom se jich zbavit jako nějak nelze, nějak legálně teda samozřejmě. Zůstanou a budou se takzvaně množit. No, nebo budou se no, potomci a tak dále, a tak dále. To znamená, za 20 let budete mít město, které má, já nevím, nějaké menší město, 3000, 5000 obyvatel, tak se tam prostě přistihuje třeba, já nevím, 20 rodin muslimských. No a za 20 let tam budete mít prostě tisíce muslimů, protože jednak kvůli porodnosti vysoké a samozřejmě kvůli jednotlivým zákonům o slučování rodin. To znamená, přijede syn a v následujících letech si pozve na základě vlastně takzvaných víz o slučování celou svoji rodinu rozvětvenou, 8-12 lidí a přijedou. Okamžitě vznikají muslimské obce. Ty takzvaně garantují určité statusy muslimským obyvatelům. Jsou to procesy, které probíhají pořád jako přes kopírák. Ve Velké Británii, ve Švédsku, v Holandsku, tady v Německu, ve Francii. Je to jako přes kopírák. To znamená, máte město, které je čistě křesťanské. Nikdo tam není. Přijedou první fáze, skauti. Skauti ze Saudské Arábie, ze Spojených Arabských Emirátů. Začnou zakládat vahabistické a salafistické takzvané modlitebny. Vznikají islámské obce. Jakmile vzniknou, přijíždějí lidé na pobytová víza všech možných typů. Zdravotní, studentská, dlouhodobá, podnikatelská. Na všechny tyto typy víz přijíždějí. Kupují si občanství a tak dále, a tak dále. Investují do městských obcí, stejně jako v Teplicích si Arabové koupili celé Teplice na tamním městském úřadu. Všechno na magistrát, tam si to všechno koupili kompletně. To je jejich, to jsou arabské Teplice. Můžete to přejmenovat. A tohle to probíhá v celé republice, ale nejenom v celé republice, to probíhá v celé Evropě. To znamená, postupně jsou islamizovaná jednotlivá území a jednotlivé prostory, kde ještě dodnes žijí křesťané. To znamená, ten proces je nezastavitelný. Jinými způsoby nebo jinými prostředky nelze zastavit než občanským odporem proti migraci jako takové. Ne jenom té nelegální, což je velmi důležité, s obrovským, velkým, mohutným vykřičníkem. Naprosto jakékoliv migraci. S vykřičníkem. Jakékoliv, nejenom té nelegální. Takže takhle bych to zodpověděl a dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, dáme. Takže hezký večer. Můžete se ptát. Dobrý večer, mám dotaz na pana VK. Když Hitler likvidoval za druhé světové Židy v Evropě a zároveň ho vlastně už před válkou jiní Židé z Ameriky bohatí podporovali finančně, aby se vůbec stal k moci, z pohledu války Židů a Židů, předpokládám, že ti Židé, které Hitler posílal do koncentráku, že tam byly obě skupiny promíchané, pohled z hlediska války a Židů a Židů na tohle a potom stejný pohled i na Rusko, kde vlastně už za celé taky probíhaly nějaké židovské pogromy a mám dojem, že i Stalin proti ním dělal nějaké akce. Děkuji. Tak prosím. Chceme, tak já to prosím opravdu stručně. Ano. No, je to dlouhé téma, samozřejmě, že podpora Adolfu Hitlerovi tehdy od takzvaných židovských průmyslníků ze Spojených států, ty zastupovaly takzvané zájmy světového sionismu. To je naprosto zjevné a samozřejmě, co se týče té války mezi Židy a Židy, tam, já bych tady řekl asi důležitou věc. Není to o tom, že by to bylo čistě tak rozdělené, že se jedná o válku mezi Chazariátem a etnickými.
To znamená, že ti, kteří nemají ten čistý původ, to znamená, jsou takzvaně nastavení chazarsky a nemají domov, to znamená, jsou sionisticky celosvětově ukotvení k tomu a samozřejmě uznávají Talmud, to znamená, že chtějí převzít vládu nad celým světem a na straně druhé jsou takzvaně etničtí, to znamená, oni jejich teze ochrany Izraele jako jediného sídla, ale hlavně vládního místa, ze kterého budou vládnout světu skrze Jeruzalém. To znamená, že oni jsou etničtí a ti druzí nejsou čistí. To znamená, že to je takzvaně chazariat, chazaři a proti ním etničtí. Tohleto je asi chybné takhle se na to dívat. Můžeme se na to dívat třeba aritmeticky tak, že většina těch, kteří jsou na straně takzvaných kongresů, židovských kongresů, znamená ty kongresy, které združují takzvaně etnické židy, to znamená chasidy a ono etnické ukotvení, tak jich je většina. Většina z nich je etnických, třeba jako současný nebo nově zvolený prezident na Ukrajině je etnický, protože po matce i po otci má židovský původ, i když jeho otec byl Aškenázy a jeho matka chasidka, takže jako není to úplně zase tak vyvážené, jo? Že by to bylo tak, že to je čistokrevná rodová linie a čistokrevná rodová linie jako někde u nějakých, prostě, že bychom to srovnávali, že kde je ta čistost nebo čistota. Protože ta absurdita spočívá v tom, že Židé žádnou čistotu neuznávají. To je to největší chucpe, které gojimové nechápou. Na čistotu ras si hrajou většinou různí nacisté, různí například Árijci a tak dále, že Adolf Hitler, to znamená, že nějaká rasa je čistá, nějaká není. Židé na tady to nehrajou. Židé se dokážou vlastně organizovat napříč staletími díky tomu, že se dokážou spojovat s mocnými, se šlechtickými rody, z neznabohy, s ateisty. Z vědci, kteří se opírají o věci elementární fyziky a nikoli v Talmudu a nikoli v Tóry. To znamená, oni neuznávají tyto čisté svazky. Jedinou výjimkou jsou Charedim v Izraeli. Charedim, ti jsou ortodoxní, ti jdou proti sionistům velmi ostře, protože nesouhlasí z jejich kroky takzvaně, oni tomu říkají pokřivování jako jejich semického původu a tak dále, tak dále. No Charedim jsou ale ultraortodoxní, to je něco jiného, to oni odmítají války a oni odmítají vizi velkého Izraele a tak dále, a tak dále. Nicméně, oni nemají vůbec žádný, prakticky žádný vliv v Izraeli, to jsou spíš pro turisty taková zábava, Charedim. No, ale tohle to je důležité v tom, že rozdělování onoho etnického původu není důležité. Důležité je vyznání. A vyznání u sionistů je Talmud, u etnických je to Tóra. To je jediné rozlišovací znamení. To znamená tórický princip nebo talmudický princip. To je to, čím oni se liší. Hodnotově, nebo minimálně to, co oni by mohli nazývat nějakými hodnotami. A talmudický princip je hlavním principem, který řídí dnešní celosvětovou globalizaci. To je to hlavní. Proto jsou sionisté hlavním stělesněním světové globalizace a nikdy tomu jinak nebylo. Globalizace dnešního pojetí, nebo řekněme pojetí od doby koloniálních určitých systémů řízení v 19. ještě v 18. století vycházejí čistě z těchto principů takzvaného celosvětového židovského řízení. Sionismus sám o sobě je velice mladý. To je myšlenka, která byla poprvé realizována, nebo v podstatě její hlavní obrysy se začaly objevovat až na začátku 20. století, mimochodem. Nicméně předchůdcem těchto procesů, těchto rysů, jsou samozřejmě jednotlivé židovské rody, které v rámci diaspory si uvědomily, že jejich síla nespočívá v tom, že budou usilovat o nějakou zemi původu, ale že dokážou ovládnout procesy svých zemí, ve kterých spočívají v diaspoře. To znamená ovládnou země, ve kterých jsou jednotlivé židovské rodiny a jednotlivé židovské organizace rozptýleny.
že je ovládnou. A tohleto je ten hlavní, vlastně, ta hlavní zpráva, vlastně celá ta informace. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Tak, ten teďko před chvilkou s tím seknul, už to bylo moc dlouho. Nevadí, ale volá další, takže já ho vemu rovnou do vysílání. Lidé potom by měli dávat jasně nějaké jednodušší otázky, protože jasně, nelze na složitou otázku odpovědět jednoduše krátce, to opravdu nejde. To se jo, chápu. A on nevydržel prostě. Takže máme tu další rovnou do vysílání. Hezký večer, kdo pak volá? Dobrý večer, ještě jednou, Tonda Sklná, prosím vás zpětně. Chtěl bych se zeptat ještě na jednu věc. Jako kdo má dneska vlastně jakoby důvod vydat vůbec zprávu, že kanadská společnost v Botswaně našla nějaký další diamant? To už je snad, já nevím, drzost, nebo prostě jakoby výsměch lidem do očí, nebo prostě, jak je možný, že vůbec taková zpráva vůbec v dnešní době ještě vyjde, protože my si třeba rozumíme, ale jako ty lidi, kteří nevědí nic, jakoby to vemou jenom jako zprávu, ale je to dneska to podle mě úplně šílený, tak děkuju moc a naschledanou. Prosím, naschle. Jenom poprosíme, milí posluchači, aby se dostalo skutečně na všechny, tak nám nevolejte dvakrát, pokud je to možné, aby se opravdu dostalo na všechny ty telefonáty, je jich tady opravdu mnoho. Tak aby se no, skutečně... tak já na to odpovím velice rychle. Jako jestliže informace přinesou média o nějakém diamantu, no tak to je stejné, jako když na konci zpráv se vysílají záběry o zvířátkách na odlehčení. To je normální, to je řízení davu. Davové řízení, to znamená odlehčení od informací. Máte zprávy, máte věci, jedou od půl do celé, jedou zprávy a na konci je nějaká dvouminutová sekvence o krásných roztomilých zvířátkách, které vám rezetují mozek a vy zapomenete na všechny zprávy, které jste předtím viděli. Protože každý psycholog přece ví, že po brutálním zážitku, po informacích, které čerpáte, jestliže jste vystaveni nějakému emocionálně příjemnému podnětu, vaše krátkodobá paměť je okamžitě chemicky vymazána. To si sami zkuste na sobě. Zkuste si, dejme tomu číst nějakou informaci, nějaké zprávy, čerpat informace, dělejte to třeba půl hodiny a potom si puste nějaký veselý film, něco veselého, něco roztomilého, koťátka, zvířátka, pejskové, ňuňuťuťu a puste si to na 2 nebo na 3 minuty. A jakmile to shlédnete, tak zkuste potom popsat, jaké hlavní zprávy jste se dívali za poslední hodinu. Co tam bylo za informace. Jestli budete schopni si vzpomenout na všechno. Nebudete. Najednou se vám to vymaže. Takže oni to dělají moc dobře. No sati vědí, jak říct zprávu tak, abyste ji okamžitě zapomněli. Na to oni mají dokonce kurzy, mají na to školy, jak to dělají, to znamená, řeknou vám nějakou pravdu, řeknou a hned to překryjou nějakým vymazávacím signálem, to znamená nějakou informaci, kterou posunou, protože mozek jako nosič funguje na chemické bázi. Veškeré informace jsou uloženy chemicky a emoce vytvářejí protilátky, které vyplavují negativní zprávy. Z tohoto důvodu se vám nemůže uchovat negativní myšlenka o zprávě v mozku, protože je chemicky neutralizována jinou látkou v mozku. To jsou takové základní principy, které věděli už lidé okolo Goebbelse v nacistickém Německu, věděli, jak servírovat zprávy tak, aby lidé zapomněli. Je to na chemicko-biologické bázi proces řízení davů na 5. prioritě. No, to by bylo na jinou diskuzi, znovu říkám na jinou diskuzi, dáme prostě dalšímu volajícímu, pokud tak máme teda někoho. Ano, tentokrát Petr vydržel, tak Petře, prosím. Jo, takže Petr Luft zdraví a já nemám otázku, protože takový ty důležité otázky byly zodpovězeny, mám poznatek. Ohledně toho, že skutečně, jak říká pan VK, sledujte supermarket hlavně, což já dělám, a můžu říct takovýhle jistý znaky.
skupinka dvou, tří tmavších osob, nejlépe v pozdějším době, to znamená po nějaké 20. hodině v supermarketu, a mnohdy nese v ruce tu lamorku. Nemá velký nákup, má v ruce tu lamorku. Mnohokrát už jsem tento jev viděl. A nejsou to cikáni. No a co ten chci říct? Konkrétně tu lamorku nebo jakoukoliv? Chci potvrdit, že kdo sleduje, tak vidí. Nebo jakoukoliv visku. Myslíš, cože? Myslíš, jak... Visku, tu laborku, takovou tu... Jasně. Takový hranatý flakce, flakci. Labor, jasně, já rozumím, ale jestli myslíš konkrétně to, nebo tím myslíš, že mají v rukou drahé pití. Nebo jestli konkrétně no to ano, laborku. Nemají velký nákupy, jejich 2-3, v pozdní hodině, aby měli klid, to už tam není moc lidí, a v pohodě si nesou tu lamorku a mnohdy jenom tu lamorku. A už jsem to viděl několikrát. Několikrát se to všímám. Takže to jsou ty páni, který tady takhle si, jaksi slušně asi podle chuti žijou. Takže to je všechno. Možná, že ten poznatek nic neříká, ale pro mě je významný. To je všechno. Mějte se hezky. Dobře, tak jo, díky. No, samozřejmě, že jsme mluvili o tom, že ano, že muslimská migrace a islamská migrace, že je značná a ti skauti, já chci říct zase důležitou věc, že ti skauti mají zkušenosti se západní společností a oni nějak se nechovají jako způsobem, že by dodržovali přesně jako tradice islámu, to znamená odpor proti alkoholu. Oni, když jsou v cizí společnosti a v cizí zemi, oni ke svému zamaskování můžou použít různé, řekněme, triky na své zamaskování a dokonce ani alkohol jim není odepřen. To znamená, pokud oni chtějí takzvaně se zamaskovat v rámci nějakého vyššího úkolu, tak mají dovoleno konzumovat i alkohol. Arabové nebo muslimové. Jo? Není to zakázané, není to haram. To je důležité. Je to pozor, je to stejné jako řekněme u sionistů. Talmud jasně říká, že je možné lhát gojovi, pokud to vede k nějakému cíli a k nějakému úkolu. To znamená, že to není jako nějaký hřích, něco špatného. Oni to mají jako silně ukotvené tyhle ty věci. Není dokonce zakázáno ani mu škodit. To znamená, tohleto oni jako berou úplně jinak. Oni, když mají nějaký úkol, tak mají povoleno. Mají povoleno úplně všechno. A islám je to takzvaná altakia, princip altakia, to znamená, že může se lhát přesně. Ano, přesně tak. Takže tohleto mají nejenom Arabové, ale i Židé to mají. A to je důležité. No, vidíte, že v křesťanství něco takového asi nenajdete, že? Jo, že by se selektivně mohlo někomu lhát účelově, úmyslně, nebo dokonce ho, já nevím, nějak mu usilovat o život a jinde by to nebylo možné. No, z tohoto důvodu je třeba křesťanství zničit. Proto oni chtějí vytvořit ten konflikt, na základě kterého bude moci být ukotvena takzvaná krizová scéna řízení. Mluvili jsme o tom v první hodině, ale to není čas. Dáme teď prostor dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Ano, je na telefonu. Hezký večer, takže mluvte, prosím. No, dobrý večer, tady máte hlasu. Já jsem se chtěl zeptat pana VK, já jsem chtěl tu vaši knihu Human X Machina. A vy tam vlastně mluvíte, že tady mluvíte vždycky jenom vlastně o těch možnostech, které má lidstvo. Je to ta možnost prostě nahoru, pod zem, anebo ta singularita. Spojení lidského vědomí se strojem a hodně poslouchám Petra Chobota, jeho přednášky a vlastně ty jeho zkušenosti a to se předává a takže bych to jako bych chtěl stavit nějaké informace Chobota a informace pana VK proti, ale jenom mě zajímá prostě z jakého důvodu mě nenabízíte tuhle tu čtvrtou variantu, čtvrtou možnost pro lidstvo, že prostě tady ta alternativa je možná, nebo že existuje vlastně to učení Petra Chobota spočívá v tom, že člověk ovládne program, ovládne Matrix tím, že se naučí vědomě vytělesňovat a pak materializovat to, co vlastně ovládne tady ten program, tak z jakého důvodu, že tu variantu můžete.
Jasně, díky. Mm-hmm. Teda byl jste hrozně no. bídně slyšet, ale snad Já jsem to figuroval. Já se přiznám, že pana Chobota nesleduju, ale tady ta dematerializace, to znamená jako systém umístění vlastně našeho časoprostoru v jakési matrixové bráně, to je věc, kterou teda neinformuje, předpokládám jenom pan Chobot. To je informace, která především na americké alternativě je probírána už minimálně posledních 40 let. To je velmi dlouhá záležitost. Akorát je tedy v době internetu, řekněme, od 90. let popularizována ve Spojených státech. Dokonce na základě toho vznikly kultovní trilogie Matrix, mm-hmm. na základě vlastně těchto informací. Ale já říkám, tohleto, to jsou věci, které by byly na velmi dlouhý rozklad a to bude vlastně, je to v té, tedy v té první knize a bude to i v té druhé knize. Já bych to tady nerozebíral, protože by to bylo na velmi dlouhé povídání a opravdu se obávám, že na to není čas. Ale co se týče odpovědi na tu otázku, jako co na to říkám, z jakého důvodu tedy ta čtvrtá varianta jako není nabízena, no, není nabízena kvůli tomu, že jedná se o non-fyzikální princip komunikace a ten je velice nebezpečný. Protože zase, ale to jenom velice rychle. Pokud není software připojený k hardwareu, tak hrozí jeho zničení a likvidace, které už je nevratné. Možná jste slyšeli někdy, pokud jste se zajímali o takzvané principy demonologie, tak duše může být sežrána. To znamená zlikvidována. Nedokáže být takzvaně reinkarnována. Pokud není upoutána k hmotě, k hmotnému nosiči, k hmotnému tělesu, do systému takzvaného ukotvení nebo interfejsu. Ať už je to biologické tělo, tyto informace mimochodem jimi disponuje Vatikán. To znamená takzvaní vymítači ďábla vědí moc dobře, co dělají. To znamená, když na biologický nosič jsou připoutány dva systémy, více než jeden. To znamená, člověk je takzvaně posedlý ďáblem. To je situace, kdy o jeden nosič se přetahují dvě entity, dvě duše na jednom nosiči. Lidé končí na psychiatrických klinikách, protože slyší hlasy, kdy entita říká zabij, zlikviduj, začni vraždit a tak dále a tak dále. Protože se snaží toho člověka dohnat k šílenství, aby duše takzvaně ztratila svoji obranu a nová entita by mohla obsadit nosič. To znamená vystrnadit starou duši ze svého původního nosiče, původního těla. Já říkám, ti exorcisté, že? Ve středověku ti exorcisté, že? Ano, exorcisté. Proto tyto informace Vatikán přísně tají, protože odhaluje princip a podstatu člověka a lidského těla. Je to nosič, biologický nosič, něčemu, čemu můžete říkat duše, něco, čemu se může říkat software. V okamžiku, kdy tento software nebo duše, jakkoliv to nazvete, pokud z náboženského hlediska nebo z technologického, to je jedno, pokud ztratí běhovou platformu, interface, to znamená s něčím, s čím může být spojen, tak se vystavuje riziko, že jeho existence bude zničena, že přestane existovat, protože jeho projevy a ovládání, řekněme komunikace s prostorem nebo s hyperprostorem, může být pouze na základě nějakého rozhraní. Stejně jako software si nemůžete pustit na ruce, ve vzduchu. Pro software potřebujete počítač, který v tom počítači běží a něco vám zobrazuje na displeji. Ten software je program. To znamená, že bez toho počítače ten software nemůžete si dát na ruku nebo někde ho vidět. To je ten hlavní základní princip. Nicméně tohle to jsou informace, které nepatří do tohoto pořadu. Jsou daleko, přesahují nějaký rámec, řekněme, politického rozsahu. Já o tom tady nechci mluvit, nezlobte se. Bude to v té nové knize zdaleka ne všechno, jenom něco, co je bezpečné uveřejnit pro lidi, protože tohleto je to opravdu vůbec ani není publikovatelné z mnoha, řekněme, důvodů ochrany lidí, aby nezačali nebezpečně experimentovat s něčím, co by jim okamžitě předostlo přes hlavu. Takže nezlobte se na tady to, nebudeme toto dále rozebírat. Každopádně jenom pro vaši informaci, jakým způsobem toto může fungovat, tak já jenom odkazuju na to, že pan Chobot, ano,
já s ním můžu souhlasit, ale právě z toho důvodu, který jsem teď pojmenoval, není ta čtvrtá varianta syndikátem povolena. Nebude povolena. V žádném případě. Byla by to sebevražda. Pro, tedy v uvozovkách, protože to nelze zase takhle jako říkat, že co je smrt, to znamená přechod jednotlivých stavů a tak dále, na to nemáme čas, musíme dát prostor dalšímu volejcímu, pokud tedy někoho máme. Ano, máme, ale já ještě musím dodat, pokud někdo se zajímá o tyto věci, tak třeba každý úterý tu máme Miroslava Zelenku, který se o těchto věcech baví a jakoby ty duše přivtělené nazývá je jako ty přisedlíky, jo? Takže dá se to nazvat i tak. Pokud to někoho zajímá, poslouchejte v úterý třeba zase. Tak a teď tu máme toho posluchače, který už tu čeká dlouho. Hezký večer, prosím. Dobrý večer. Já se teda zeptám ještě na jednu poslední věc, protože dost dobře nechápu. Já vím, že to teda nesouvisí, pan Majka to samozřejmě velmi dobře řekl, že asi do toho pořád to nepatří a mělo by být jiné, ale to, že to téma teďko poslouchám samozřejmě, jak je do dneška možný, že se furt prosazuje něco, jako je velký třes, když to je k smíchu. Děkuju moc, naschánu. Tak zase... Prosím. No, velký třesk. Samozřejmě, velký třesk je jakýsi, oni tomu říkají něco, co je jakoby teorie vzniku vesmíru. To znamená, protože proč člověk potřebuje přemýšlet v nějaké ohraničené linii. Já jsem o tom mluvil několikrát, že v rámci takzvané simulace je použita plocha jako koule, to znamená jako glob, a na ní nejsou žádné hranice. Proč? Z jakého důvodu? No, aby člověk měl pocit neomezenosti, neomezeného pohybu, protože po povrchu toho tělesa, které má tvar koule, můžete chodit neomezeně dlouho bez toho, abyste narazili na hranici. No a vesmír, počátek vesmíru, de facto my můžeme si představit podobně, jenže problém je v tom, že z hlediska běžné fyziky tohle to nefunguje, protože člověk je odmala až do smrti učen k tomu, že čas je přímka. To znamená, někde je začátek, někde je konec. Což samozřejmě samo o sobě je naprostý nesmysl. Všichni lidi nebo všichni lidé, kteří se zajímají o takzvané změny stavu, ví, že žádný konec není, neexistuje, jsou pouze transformace stavu, transformace změny stavu. No. Ale fyzika v podstatě tohleto s tímhletím takzvaně nenakládá a snaží se všechno úsečně oddělovat od bodu nula do nekonečna. Na začátku je nula a na konci té přímky je nekonečno. Stejně za nulou je záporné nekonečno. To znamená, je to jakési umělé vytvořené fyzikální omezení pro chápání rozměru člověka a jeho mozku. Protože člověk by nedokázal vnímat a nedokáže vnímat více prostorové systémy, než jsou trojrozměrné systémy. Například časoprostor je čtyřrozměrný. A už se čtyřrozměrným prostorem má lidský mozek problémy pro jeho pochopení. Jak si představit čtyři rozměry? Čtyřrozměrný prostor. Z tohoto důvodu i fyzika se snaží jakoby simplifikovat a zjednodušovat vzdálenosti, časové úseky, matematiku, všechno do takových stavů, aby byly uchopitelné lidským mozkem jako systémy, které mají svůj počátek a konec. Z tohoto důvodu je snaha u fyziku představit si začátek vesmíru jako na základě nějakého počátečního fyzikálního třesku, kdy veškerá hmota a časoprostor byl stěsnaný a zmístěný do jednoho jediného bodu o velikosti v podstatě jediného systémového bodu, znamená singularity, a z ní při explozi, nebo řekněme při překročení určitých stavových jevů, došlo k explozi a k rozšíření hmoty, k třesku hmoty, ale i časoprostoru jako takového. A od té doby se celý vesmír rozpíná a jeho rozpínání se mimochodem urychluje, namísto aby se zpomalovalo.
což samo o sobě je dalším bolehlavem pro dnešní fyziky a řekněme fyzikální vědce, protože najít princip toho, proč se vlastně rozpíná vesmír rychleji a rychleji a rychleji, když by se mělo jakoby zpomalovat, nicméně ani není jasné, na jakých principech by mělo k tomuto zpomalování dojít, protože jestliže časoprostor je definovaný sám sebou, potom vlastně kde má jaké hranice, kde má jak, v podstatě jakési omezení, když je definovaný jakoby sám sebou. No, to bychom se dostali už do dalších, řekněme, úvah, které by přesahovaly velmi značně rozsah našeho pořadu, to opravdu na to nemáme čas. Máme 21.22.01, takže pro dnešek by to asi bylo všechno. Čeká to ještě, VK, čeká to dlouho ještě jeden posluchač, můžeme vzít. Dobře, tak pokud můžeme, pokud tedy nebudeme přetahovat někoho, že bychom přemazávali někoho, někoho ve vysílání, tak můžeme vzít. Rychlosti, prosím. Halo, takže si vysílám. Halo, Jirka, zdravím VK. Já bych jenom chtěl navázat na tohleto videa s Jay Rodem, který se vrátil z budoucnosti sem do minulosti. Je to na YouTube. Viděl jsi to? Chtěl bys si k tomu něco dodat ze své strany? Určitě máš k tomu něco. Určitě jsi to viděl. Díky. Čau. Tak jo, ahoj. No, já děkuju za dotaz. Ne, neviděl jsem. Možná to překvapí mnoho lidí, neviděl jsem. Já sleduju trochu jiná videa. To nemám čas, opravdu ne. Každopádně může to být zajímavé. Já jsem viděl teď několik videí v poslední době. Viděl jsem některé dokumenty velmi zajímavé, které odhalují určité některé věci souvislosti. Některé lze potvrdit, tedy o některých mám informace z jiných kruhů, z jiných zdrojů, že jsou validní. Jiné potvrdit nedokážu. To jako, to znamená to, co já nedokážu nějak potvrdit z nějakých jiných zdrojů, tak k tomu si zachovávám rezervovaný přístup. Každopádně tohleto, o čem jsem mluvil tady před chvílí nebo před několika minutami ohledně těch takzvaných symbiotických systémů, to znamená ten symbiot, to je něco, kdy je vlastně informace navázána na nějaký hardware, na nějaký nosič, který může být fyzikální nebo biologický, technologický, jakýkoliv, tak to je věc, která je vědecky rozpracovaná a je chystaná jako jedna z možností přežití lidské rasy mimo povrch této planety a mimo takzvaný uhlíkový a kyslíkový prostor. No, to je uvedeno i v té nové knize, tam to více podrobněji po technologické stránce rozebírám, na to opravdu teď není čas. Takže tohle byla moje odpověď na tuto otázku a tento dotaz a to je, myslím, všechno pro dnešní večer, takže já se loučím s tebou, Vítku, loučím se s tebou, Pavle, uslyšíme se opět příští týden od 19 hodin nebo po 19 hodině a opět probereme aktuální politická a možná i jiná témata za uplynulý týden. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Ještě VK, jestli mohou, poslední dotaz. Jak je to s tou tvou knihou? Stále se mi tady objevují dotazy. No, to je zase dotaz, no, tohleto. Jenom v rychlosti, kdy bude, kdy nebude. Měla by být koncem dubna, ale protože tam bude muset Adam udělat ještě nějaké asi korektury ze své strany, tak se to asi přesune asi do května, někdy do prvního týdne, ale já ji finišuji. Nicméně některé ty informace, které tam jsou, tak já ještě nad nimi přemýšlím, jestli tam mají zůstat, nebo mají být nějak redigovány, aby prostě nevyvolaly někde nějaké konotace, které by potom třeba byly vykládány tím způsobem, že někdo potom kvůli tomu někde něco v něčem experimentoval a něco se mu vymklo z ruky, takže zatím ještě provádím nějaké korektury, protože zase pouštět úplně všechny informace není bezpečné z hlediska, řekněme, určitých procesů. Lidé rádi experimentují a jaké důsledky z toho potom můžou být, to je jako když dáte někomu do ruky spoušť od jaderného odpalovacího zařízení. Takže zatím to probíhá tak, že já ještě procházím ten text a hledám tam ještě některé věci, které bych tam přidal, případně které by se měly nějak ještě evidovat a revidovat. Takže to je všechno a znovu opakuji, přeji krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Já myslím, že jsou lidé dospělí a svéprávní, že si to dokážou zhodnotit, pokud ne, tak dospělými nejsou. Já jenom podotknu velmi v rychlosti, VK, jenom počkej mi, prosím tě, jenom pět minut po vysílání, opravdu chviličku jenom, nebudu tě moc zdržovat a zavolám ti znova.
ale já ještě pozvu milé posluchače na pondělí od 19 hodin, protože zahajujeme spolupráci s novinářkou z Velké Británie, Ninou z Londýna, a budeme vysílat měsíčník s Janinou z Brexitánie, čili z Velké Británie, a budeme si povídat o věcech, které se odehrávají nejenom tady v rámci Londýna, ale i třeba na venkově, různé drby z politiky, ze společenského života a tak dále a tak dále. Bude to velmi zajímavé, takže určitě si můžete těšit a velmi srdečně vás zveme na pondělí od 19 hodin. Bude to tak zhruba jednou za měsíc. A to je opravdu všechno, VK, já ti moc děkuju za vysílání, Pavle, tobě taky. Zdravím zároveň všechny posluchače Svobodného vysílače, Aeronetu.cz, čtenáře. Děkujeme vám, že vám zachováte přízeň, že sdílíte naše pořady hlavně na sociální sítě. Nebojte se, protože nesmíme se ohlížet přes rameno a myslet si, že vysíláme něco špatného, nebo že máme nějaké stigma, nebo tak, vůbec ne. Naopak, šiřte naše pořady, budeme velmi rádi a těšíme se příští pátek po 19. hodině. Doufejme, bez technických komplikací a potíží. Díky a mějte se hezky, a Pavle, díky. Taky děkuji. Mějte se krásně, dobrou noc a já se loučím a předáváme vysílání do studia Klatovi. Naschledanou. Mějte se krásně.